Dobrý den, dámy a pánové. Já vás srdečně vítám na dnešní odpolední akci, takzvaném kulatém stolu, který pořádá náš projekt Karbonek. Já jsem ředitelem tohoto projektu, jmenuje Václav Kurel. A tuto dnešní akci pořádáme ve spolupráci s EIT Food, který spadá pod Evropskou výzkumnou organizaci a technologickou inovační agenturu EIT. EIT Food zavedla program na podporu regenerativního způsobu zemědělství, vyhlásili granty pro několik zemí ve střední, východní a západní Evropě a my jsme se do tohoto projektu zapojili, přihlásili. Získali jsme grant právě na podporu v České republice a i tato akce je součástí tohoto grantu, tohoto projektu. A je to veřejná akce, která je natáčená, bude pak sdílená v televizi Zemědělec a myslím si, že jsme přicházíme z diskuzí na velice aktuální téma a to, jak snížit nebo jak se nahradit nebo omezit spotřebu drahých a nedostatkových minerálních hnojiv, což je skutečně téma, které pálí mnoho zemědělců. Ty ceny výrazně rostou a mnoho zemědělců, no pak říká, dokonce dostali jsme ceníky s obrovskými cenami a ještě prý můžeme být rádi, pokud nějaké hnojiva na jaro si budeme moci objednat. Takže je to skutečně palčivé téma, které ohrožuje mnoho zemědělců a my jsme si řekli, že by bylo vhodné se podívat na to, jaké varianty se zemědělcům dneska nabízí, jak mohou tuto spotřebu snížit a jak mohou snížit své náklady a svoji spotřebu. Během toho dnešního odpoledne se podíváme na několik možných cest, jak to lze dosáhnout. Začnu nejprve já s přednáškou o tom, jaké možnosti nabízí regenerativní způsob zemědělství, jaké jsou s tím zkušenosti a jaké jsou výsledky. Následovat bude přednáška pana Brzobohatého z Clever Farm o tom, jaké výhody a možnosti nabízí precizní zemědělství. Dále bude následovat přednáška pana Františka Václavíka z Olmix Group ohledně biostimulantů, jaké to může přinášet výhody. A tu přednáškovou část potom zakončí pan Pavel Růžek z VURV o tom, jaké zase přínosy mohou mít tzv. Efektory. A nás po těchto našich úvodních přednáškách, nějakých 10-minutových, bude následovat panelová diskuze nás všech 4 vystupujících, kterou bude moderovat paní Pučoková z časopisu Úroda. A po naší panelové diskuzi potom bude následovat krátké občerstvení, vzájemná diskuze, osobní networking a kdo bude mít zájem, tak si bude moci prohlédnout i tady expozici Národního zemědělského muzea. Tak teď s dovolením přejdu na moji prezentaci. Už konkrétně o tom, jak regenerativní zemědělství snižuje spotřebu nafty a hnojiv. Začnu jednoduchým obrázkem, kde každý asi vidí, v čem jsou ty základní rozdíly na první pohled. Na první pohled je vidět, že na té levé straně je vidět život v té půdě, a kromě života je vidět, že ta půda má mnohem zdravější strukturu. Jsem vidět krásné půdní agregáty. A o tom je právě regenerativní zemědělství, že se snaží navrátit život do půdy. Tím je skutečně definováno, není to definováno procesem, postupem, tak jako třeba ekologické zemědělství, ale je to definováno tím účelem. Že o tom jsou všechny ty principy, které mají sloužit k tomu vrátit život do půdy. A tyto principy potom vedou k tomu, že se zvyšuje podíl organické hmoty a tím i uhlíku v půdě, zvyšuje se schopnost vody zadržet vodu, eliminuje se eroze, jsou zdravější potraviny a zároveň se zvyšuje biodiverzita v krajině, jak v půdě, tak nad půdou. A v neposlední řadě je důležité, že se zvyšuje i ziskovost samotného zemědělského podniku.
Regenerativní zemědělství je postaveno na přírodní technologii. Není to žádný high-tech, jako třeba precizní zemědělství, ale je to vlastně stovky let ověřená přírodní technologie, fotosyntéza a symbióza rostlin s půdní mikrobiologií. To je prostě miliony let ověřené, tak to tady funguje. A o co jde, aby když rostlina aby si žádala o živiny a vodu od hub a bakterií, které v půdě jsou, aby fungoval ten život tak, jak je to na tom pravém obrázku. Tak, vidíte? Tady. Tak právě vidíte, že jsou tam ty kořeny navázané na hubová vlákna, které násobně zvyšují záběr v půdě, stonásobně zvyšují ten objem půdy, vlastně ze kterých může rostlina čerpat své živiny a vodu. A díky tomu právě nepotřebuje dodávat tolik hnojiv, protože má mnohem větší záběr. A to tady jde a právě aby tento vztah fungoval, tak zároveň rostlina musí posílat cukry, z kterých má přebytek ze své fotosyntézy, musí je poskytovat hubám, bakteriím, aby tyto živiny a vodu dodávaly. Musí tam fungovat tento symbiotický vztah. A pokud to nefunguje, tak jak je to na tom levém obrázku, tak prostě musíme ty minerální látky dodávat uměle, přímo pod patu, tak jako na talíř, a vlastně ta rostlina se potom ani nesnaží, nefunguje tam ten symbiotický vztah. Prostě není to živý organismus. Takže na tom je postavené regenerativní zemědělství, aby fungoval život v půdě, aby tam fungovaly tyto zdravé symbiotické vztahy. Takže a z toho se potom odvozují ty praktické principy, co to znamená. Nesmí se ničit život v půdě, nesmí se ničit ta půdní struktura, to znamená, nesmí se mechanicky, nebo musí se minimalizovat mechanické chemické narušování půdy. Prakticky to znamená, že se musí přestat s hlubokou orbou, mělo by se sít přímo do strniště a minimalizovat všechny prostředky na ochranu rostlin a minimalizovat i nebo snižovat postupně dávky hnojiv, které taky vlastně narušují ten symbiotický vztah, protože když rostlina má ty hnojiva přímo u svých kořenů rostlin, tak se nesnaží žádat bakterie huby o to, aby ty živiny dodaly a neposílá ani ty uhlíkové látky do půdy, aby ty bakterie huby živila. A zároveň je potřeba, aby se právě krmily ty organismy v půdě, jednak aby ta půda byla neustále pokrytá, ideálně tím živými rostlinami, které mají živé kořeny a dodávají stále i v průběhu té hlavní sezóny, kde je ta hlavní produkční plodina, tak aby se tam neustále byl ten koloběh, aby tam fungoval ten symbiotický vztah. A pokud tam nejsou živé rostliny, tak aspoň by tam byly rostlinné zbytky, které zase jsou zdrojem energie pro půdní organismy. Takže co je typické, co je dneska vidět i právě v této době, že ta půda je holá, odkrytá, a v této vlastně době tím ta půda obrovsky trpí, ničí se ten život v půdě a vlastně ta půda potom na jaro není dostatečně připravená a je potřeba zase zásobit těmi minerálními hnojivy. A regenerativní zemědělství pracuje i s živočišnou produkcí, kde to není tolik o hnojivech, nicméně živočišnou produkci můžeme velmi dobře zapojit i do té rostlinné. Ideální kombinace je, když se dobytek pase na meziplodinách, na poli s rostlinnou produkcí, je pak to přirozeně to pole si tímto způsobem pohnojí, termínují si takto vlastně meziplodiny a je to ideální symbióza. Kdybych to měl shrnout vlastně do nějaké praktické ekonomické definice, tak bych mohl říct, že regenerativní zemědělství snižuje náklady až o 50%. To je něco, co je prokázané ve světě, prokázané to, že to díky těmto úsporám snižuje, výrazně zvyšuje ziskovost daných zemědělců, kteří takto hospodaří.
A ty úspory jsou primárně právě na naftě a na hnojivech. A já vám tady ukážu jeden příklad, konkrétně příklad ze Slovenska, ze zemědělského družstva Krakovany, které už hospodaří regenerativně tak 10 let, spíš se dá říct, že posledních možná 3 let skutečně regenerativně hospodaří. Před 10 lety začali s přímým setím, snoutil setím a před 3 lety začali, více do toho zapojili i meziplodiny, postupně začali omezovat hnojiva. A já tady mám příklad tohoto družstva, které v roce 2001 vypěstovalo 10 tun kukuřice na hektar, což je obvyklé standardní množství, tak, které se dosahuje při konvenčním způsobu hospodaření. Ale na rozdíl od nich, oni jej dosáhli úplně bez hnojiv, se 40% spotřebou nafty, úplně bez fungicidů a pesticidů a se 50% spotřebou herbicidů. No a od toho se odvíjí, potom když to dáme do tabulky, tak je vidět, že tímto způsobem dosáhli snížení nákladů o 50% při obvyklé produkci, jo, což nevím, všichni, kdo hospodaříte, máte kontakt s tou zemědělskou praxí, tak vidíte, že to je opravdu obrovský úspěch, že to prokazuje svou funkčnost jak jako hodnotově, že ta půda je naopak živá, je přirozeně úrodná, není potřeba k ní něco dodávat a funguje to i ekonomicky. No a díky tomu snížení nákladů si vlastně zvýšili zisk oproti tomu dřívějšímu hospodaření o nějakých 25%. Tady je to i nějaký detail potom rozepsáno, opravdu pod, tady je ta, jakoby zmínil se trošku Krakovany, a tady je nějaký konvenční místní podnik, jak na tom jsou. Oni teda jdou v eurech, na tom a přepočte na koruny, ale vidíte, že ty největší úspory jsou právě v té spotřebě nafty a ve spotřebě hnojiv, kde prostě jsou ty největší úspory. Čili vlastně i tyto úspory nafty, hnojiv se potom dramaticky promítají třeba do výrazně nižší uhlíkové stopy, jo, že jsou, mají, jejich uhlíková stopa je o 90% nižší, než je u toho konvenčního podniku, což dneska ještě tolik se nebonifikuje, ale čím dál, čím dříve to určitě také bude platné. A díky vlastně těm úsporám, kdy oni vlastně ty jejich přímé náklady na tu tunu kukuřice byly nějakých 8,5 tisíce, zatímco v tom konvenčním podniku je to 17 tisíc korun. Takže potom vidíte, že ten zisk, ta hrubá marže v korunách na hektár je v Krakovanech 43 tisíc a v konvenčním podniku 35 tisíc korun na hektar. Takže obrovský rozdíl v té hrubé marži, která tomu podniku získává. A zároveň se ještě musíme uvědomit, že i ta hodnota té půdy je mnohem vyšší, protože tady vlastně, když se podíváte, co oni mají náklad navíc, tak jsou osiva a setí meziplodin. To je naopak v Krakovanech jako náklad navíc, který zde chybí v tom konvenčním podniku, ale i přes tento náklad jsou oni výrazně ziskovější, a protože to, ty meziplodiny jednak nahrazují hnojiva a jednak vlastně zvyšují hodnotu půdy. To je nějaká investice jejich, která se jim vlastně zaplatí už hned napřímo v tom prvním roce. Takže ještě bych tomu mohl dodat, že regenerativní hospodaření přináší pro zemědělce také příjem v uhlíkovém kreditu, kdy mohou získat peníze za uložený uhlík do půdy, kdy to může činit průměrně nějakých 2,5 tisíce korun na hektar za to, že ukládají uhlík do půdy, tak náš projekt Carbonek vlastně každému zemědělci potom za ten naměřený přírůstek CO2 vyplácí odměnu za každou tunu. A součástí toho projektu vlastně nějaké vzdělávání a měření toho meziročního přírůstku uhlíku v půdě. Takže bych se měl vrátit k té půdní otázce, jaký je ten rozdíl, tak vidíte, že ta zdravá, živá půda s bohatou strukturou je zdrojem zisku a úspor. O to se snaží regenerativní zemědělství. Že na závěr bych mohl říct všem zemědělcům, přejděte na regenerativní způsob zemědělství, snižte svoji spotřebu hnojiv, nafty a prostředku na ochranu rostlin a zvyšte svoji, uzdravíte tím svoji půdu a zvýšíte tím svůj zisk. Děkuji za pozornost.
Já možná začnu a představím firmu Clever Farm ve zkratce. Díky moc za pozvání, moc jsme rádi, že jsme tady. Vlastně naše firma se zabývá precizním zemědělstvím a konkrétně vlastně jsme česká firma, která vyvinula nebo vyvíjí webovou platformu, kde zhromažďuje všechny nebo co nejvíc relevantní dat pro zemědělce a pro jejich rozhodování o tom, kdy, kde a jaké vstupy aplikovat, s jakou intenzitou. Takže vlastně dokážeme tyhle ty informace zanalyzovat a pak na základě to doporučit to, kde, kolik třeba těch hnojiv nebo osiv má ten farmář aplikovat tak, aby mu se vlastně nesnížil výnos, ideálně zvýšil a zároveň těch vstupů mohl aplikovat méně. To možná proto, myslím si, že ta otázka nebo to téma dnešní prezentace, kolik hnojiv lze ušetřit díky preciznímu zemědělství, tak lze ušetřit obecně hodně hnojiv. Vlastně, když ten farmář se rozhodne, že tam dá těch hnojiv jako půlku nebo ještě míň, tak to udělat určitě může, ale ten dopad na ten výnos může být negativní. Jo. Určitě regenerativní zemědělství dlouhodobě vede jakoby k velkému snížení použití hnojiv, možná až na tu nulu, ale vlastně je to nějaký jakoby dlouhodobý proces a nemůže to jít asi z jednoho dne na den, z jednoho dne na druhý. Myslím si, že precizní zemědělství jakoby dokáže pro ty farmáře generovat už nějaké jako zajímavé úspory v roce jedna, v to prvním roce těch aplikací, aniž by se jim snížil výnos. Takže vlastně v té dnešní situaci, kdy prostě ceny hnojiv jsou třeba trojnásobné oproti situaci před 2 lety, tak vlastně nějaká úspora 20% na hnojivách je hnedka jako znát. My víme od spoustu farmářů, že si ještě třeba nekoupili, nebo že se nezásobili dusíkatými hnojivama na jaro, nebo že si koupili třeba polovinu toho, co měli dříve, čekají na to, jaká bude cena, to jestli ty dusíkatý hnojiva vlastně vůbec budou, protože hodně těch velkých fabrik, které vlastně vyrábí, tak nějakým způsobem ty chemičky vlastně jako zavřeli provoz na nějakou dobu kvůli cenám plynu. Takže to je jako velmi jako nejistá situace a myslíme si, že jsme tady k tomu, abychom aspoň částečně dokázali pomoci z méně hnojivy opravdu produkovat jakoby výnos, který nebude nižší než v předchozích letech. Tak, co je to precizní zemědělství? Vlastně dříve, nebo standardně farmáři vlastně aplikují stejné množství hnojiv na celých parcelách, to znamená, vlastně neřeší moc to, jestli v nějaké části, která je třeba níže u vody, aplikují více hnojiv, nebo v nějaké části, která je třeba méně úrodná, aplikují méně. Vlastně dříve se standardně aplikovaly stejné dávky všude. Tu distribuci moc neřešili, protože hnojiva jako byla relativně levná. Zároveň třeba nebyla k dispozici technika, která by umožňovala opravdu, nebo nějaká analýza dat, která podle níž by se rozhodli, kde toho hnojiva aplikovat méně a více, a zároveň neměli techniku k tomu, aby tyhle ty aplikace opravdu mohly jakoby dělat variabilně v nějakých jakoby větších plochách. A vlastně, čím se dělá precizní zemědělství, je právě tou analýzou toho, že půdní bloky jsou často heterogenní, to znamená, mají různou topografii, mají různý typ půdy, různou zásobenost živin, a zároveň ten porost pak jakoby na těch půdách roste někde lépe, na těch částech roste někde lépe, někde hůře a jakoby k té optimalizaci toho výnosu někde těch hnojiv opravdu potřeba méně a někde víc. Takže vlastně to je to, čím se zabýváme a čím se zabývá precizní zemědělství obecně. Pak vlastně, kromě té samotné analýzy, je pak důležitá ta aplikace, to znamená, aby ta farma měla tu relevantní techniku, to znamená nějaké traktory z terminály, vlastně z izobusy, pak rozmetadla nebo postřikovače, který opravdu ty variabilní aplikace umí provádět. Oni dost často ty jakoby střední a větší farmy minimálně tu techniku mají, jenom s tím třeba ještě by nepracovali, takže je tam důležitá nějaká podpora na místě při zavádění těch variabilních aplikací tak, aby prostě ty všechny licence do terminálu fungovaly, všechny spojení vlastně šly a opravdu pak to rozmetadlo dávalo tu správnou dávku na to pole podle toho, kde se nachází a kde vlastně ji indikuje ten farmář v té mapě, kterou vytváří k softwaru. Tak, tady jsou různé vlastně metody, jakým způsoby se dokáže vlastně detekovat ten stav toho pozemku, té půdy, té vegetace a ta potřeba toho hnojení v různých částech. Takže je to hodně o sběru dat. Jako určitě jeden velmi relevantní způsob vzorkování půdy, kde opravdu jako vidíte přesně, jaký je obsah makro a mikroprvků v té půdě a kolik je jich potřeba dodat. Potom to jsou vlastně, jsou to data o reliéfu terénu, to znamená, jaká je členitost, svažitost pozemku, blízkost vodních toků, kopce. Typ půdy také, nejenom ty makroprvky, ale jestli je písčitá, jestli je jílovitá. A potom se pracuje vlastně s historií užívání, to znamená, jaký tam byl osevní plán v minulosti. Je to o mapování výnosů vlastně z mlátiček, pokud je ten uživatel, ten klient má. Jsou to různé senzory, které se dají připíchnout vlastně na ty traktory, které vlastně snímají tu plodinu, to znamená různé N-senzory třeba a podobně. A pak to jsou vlastně, pak je to sběr z nějakého dálkového průzkumu, ať už prostřednictvím satelitů, anebo prostřednictvím různých dronů. To jsou jakoby všechny typy podfilů, které se můžou využít.
k tomu, aby pak vlastně se aplikovaly třeba variabilně hnojiva nebo prostředky na ochranu rostlin nebo zpracování půdy, nebo potom, aby se vlastně osivo také aplikovalo variabilně. Znamená, bavíme se o variabilním setí. A vlastně s tím, že tady je hodně, tak opravdu jako ty jde o to si říct, jakoby, který data mám o tom pozemku, jak je zanalyzovat, jak je zpracovat, jak vytvořit tu aplikační mapu a jak ji dostat do toho stroje a opravdu tu aplikaci provést. Tak, jakoby jeden z těch, vlastně pokud se víme o hnojení, tak vlastně rozlišujeme hlavně dva hlavní typy. Jedno je zásobní, to se vlastně aplikuje při nebo před sedbou, a pak druhá je aplikace dusíku, která se provádí do porostu, zejména na jaře. Výsledně o tom zásobním hnojení, tak opravdu asi jako nejlepší data jsou z půdních vzorků, vlastně ze zásobení půdy, protože tam vlastně můžeme opravdu jako vidět, který ten prvek nejvíc chybí v té které zóně. Dělají se rozbory půdy, které se pak vezou do půdních laboratoří, a pak je možné ty výsledky vlastně znázornit na nějaké mapě a vlastně vytvořit zóny právě podle obsahu třeba fosforu, podle zásobenosti fosforem, draslíkem, podle pH, případně nějakým mikroprvkem, a vlastně pak vlastně rozhodnou, které to hnojivo tam půjde a jaké množství aplikovat do které z té zóny, tak aby prostě ty rostliny měly v tom pro ten dalný cyklus dostatek živin. Dost často se vlastně, ale půdní vzorky neodebírají každý rok nebo ne na každé ploše, takže vlastně jsou pak jiné metody, jakoby jak nějakým způsobem odhadnout to, kolik těch zásadních těch živin tam je potřeba dát vlastně před tím setím. A to děláme buď na základě právě výnosových map z minulé sezóny, nebo podle satelitních snímků, které vlastně dokazují to, kolik tam té biomasy vlastně v té minulé sezóně vyrostlo. Tyhle ty oba dva zdroje dat vlastně ukazují to, kolik se, nebo reprezentují to, kolik se vlastně těch živin z té půdy odčerpalo. To znamená, pokud tam ten farmář dává jako nějaké standardní hnojivo s fosforem a draslíkem primárně, tak vlastně se doporučuje dát třeba vyšší dávku do těch zón, kde byla ta vegetace bujnější, výnos větší, protože tam se víc odčerpalo, je potřeba doplnit, aby opravdu jakoby ta zóna mohla produkovat dostatečné množství v příštím roce. Naopak v těch zónách, kde vlastně toho moc nerostlo jednoduše, tak se ty dávky můžou snížit, protože pokud bychom dávali stejné hnojivo jak loni, tak ani tak prakticky s tím tam toho moc nevyroste. Tak. Potom přikročíme k tomu jarnímu hnojení vlastně dusíkem, které vlastně možná teďka v těch nákladech tvoří tu významnější položku, protože opravdu ty dusíkaté hnojiva zejména šly jako extrémně nahoru a vlastně se dělají běžně tři aplikace na jaře těmi dusíkatými hnojivy. S tím, že vlastně ten porost se jakoby nějak vyvíjí nějakým způsobem a není, a jako je tam ta dynamika toho růstu dynamická, záleží samozřejmě jako na stavu půdy, ale pak i hodně na tom prostě, jaké je počasí, jak moc pršelo. Třeba jsou části pozemku, kde prostě je písčitá půda, takže na nedostatek srážek tam ten porost reaguje hůře než třeba na částech, kde je vlastně více jílovitá půda. Takže opravdu je to něco dynamického a vždycky je potřeba vlastně i spoustu firm, který třeba pracuje s nějakými indexy, s NDVI a podobně. My jsme třeba vytvořili model, který dokáže dneska základ stratních snímků opravdu jakoby odhadnout, jaký je obsah listové plochy nebo objem biomasy v tom porostu. A vlastně třeba, že vlastně vidíme tam nějakou docela velkou heterogenitu na tomto pozemku, kdy vlastně na tom východě je té biomasy jakoby výrazně méně, než bývá pro pšenici obvykle v tomto daném období růstu. Na západě zase je dost. Teď je otázka, jakoby, co s tím jakoby udělat. A tam asi záleží, v jaké jsme fázi. Třeba někdy se vyplácí, zejména jakoby v tom prvním regenerativním hnojení, podpořit třeba i tu část, kde je té biomasy méně, protože se může ještě schopit dosáhnout té úrovně na tom západě, ale záleží, jestli jako dlouhodobě ten potenciál tam opravdu na tom východě nebo není. A pak během té sezóny spíše doporučujeme to hnojení, které posílí ty silné části, protože vlastně tam je více biomasy, že potřebuje víc živin, těch, kde té biomasy je málo, tak vlastně to je nějaké jako plýtvání zdroje. Tak, jdem k tomu vyhodnocení těm dopadům, to je možná nejzajímavější výsledku. Mám tady dva slajdy, možná začnu tím prvním, kde jsou nějaká čísla, kde vlastně nějaká poměrně velká parcela, ještě vlastně ze Slovenska předělením bloků, kde vlastně standardně by ten farmář aplikoval vlastně nějakých 150 kg dusíku na hektar čistého dusíku během té sezóny, které má nějakou cenu 20 tisíc korun. S tím, že vlastně díky naší analýze tam pak do těch nejsilnějších zón šla opravdu ta dávka 146, ale do těch nejslabších vlastně jsme se rozhodli s tím agronomem místním tam aplikovat pouze 84 kg dusíku, to znamená opravdu výrazně méně, s tím, že ta průměrná dávka byla nějakých 115 kg.
Vlastně ve výsledku, když to spočítáme, tak je tam úspora hnojiva asi ve výši 21%, což pak vlastně jako v penězích tvoří nějakých 700 korun na hektar. A s tím, že vlastně téhleté úspory jsme dosáhli bez nějakého jakoby snížení průměrného výnosu oproti ostatním parcelám, vlastně, kterým se to porovnávali, nebo nějakému kontrolnímu pruhu. Takže opravdu to šlo jenom díky jakoby efektivnější alokaci těch hnojiv. Zatím o té efektivnější alokaci. Tady možná ukážu vlastně takové jako zajímavé vyhodnocení. Pro nás je důležité porovnat opravdu to, kolik se tam toho dusíku jakoby aplikovalo během té sezóny. To znamená to vlevo, to je čistý dusík, který tam šel během 3 aplikací variabilním způsobem. Už vidíme, jakoby, že tam bylo, že to bylo hodně rozptýlené, že do těch slabších zón, zejména západ, východ, šlo těch kilo pod 90, do těch silnějších na 140, že ten rozptýl je tam vysoký. Protože jsme vlastně viděli, že dlouhodobě se ten pozemek jako má velkou variabilitu. Nicméně potom jsme vyhodnotili výnosové mapy z tohoto pozemku z několika strojů a vlastně zjistili jsme, že ten výnos tam byl jakoby nějaký na tu suchou sezónu poměrně slušný, 7 tun na hektar na pšenici. Nicméně byly tam velký rozdíly. Vlastně uprostřed tam byly pásy, kde ten výnos byl jakoby 10 tun na hektar. Nicméně vlastně na západě a východě tam byly zóny, kde to bylo jakoby jenom 3 tuny, takže opravdu velmi nízký. A ve výsledku jsme potom se dívali na to, jako jestli to je správně, že jsme to tak aplikovali, ty dávky nebo ne. A tady jsme se podívali jako na tu efektivitu využití dusíku, což je nějaký index, který ukazuje, kolik jednotek výnosu generuje jedna jednotka dusíku, která se vlastně aplikuje do toho porostu. No čím výš je to číslo, tím lépe. Máme tam teda ty zóny, kde ta efektivita byla na 60, ty zelené, což je super. Nicméně, když jako vidíme tam, že tam jsou zóny, kde to bylo po 40, to znamená, jakoby ta efektivita těch aplikací v těch zónách červených byla jako hodně nízká, jako ideálně bychom chtěli mít to celé v jedné barvě a co nejvíc zelené. To znamená, vlastně tady bychom si doporučili opravdu ještě více ubrat v těch zónách, které jsou červený, a na tu příští sezónu dát vlastně více hnojiva do těch silných produkčních zón, ale to ušetřit, nebo případně ještě více snížit celkovou dávku, nechat tu zelenou vlastně tak, jak byla, a v té červené vlastně dát ty dávky ještě nižší, aby ta efektivita těch zónách byla podobná. Jo. Takže to je asi ode mě. Budu rád za nějaké podnětné dotazy teď nebo během diskuze. Budu krátký, nezvykle. Biostimulace, to je obor, to jsou technologie, které jsou v přírodě staré jako příroda sama, to znamená miliony let. Fungovalo to spontánně, pak posledních 100 let nastoupil pán planety Homo sapiens se svou chemizací, mechanizací a celý tenhle ten proces byl silně narušen. No nicméně ono to v nějaké omezené míře funguje pořád. Co se týká biostimulantů, to jsou produkty, které jsou přesně definované a jejich funkcí je ovlivňovat jednak teda půdní vlastnosti, především biologické, následně potom mechanické, chemické a fyzikální, a ovlivňovat růst a vývoj rostlin od prvopočátku, vlastně od jejich setí sázení až do sklizně. Toliko litera zákona, která je dneska sjednocená v rámci Evropské unie. V České republice máme zase takové zvláštní specifikum, že jako biostimulanty byly definovány pouze listové přípravky a ty půdní biostimulantní látky. No, nicméně ono to funguje i bez toho, jak se to nazývá. Olmix je světovým šampionem v tomto oboru, protože více než 50 let se zabývá výzkumem, vývojem, výrobou a distribucí produktů, které ať už do půdy, nebo na rostliny, nebo i do živočišné výroby se vyznačují těmi specifickými biostimulačními efekty. Co se týká portfolia našich produktů, já jsem to zjednodušil na to, co je k dispozici v České republice. A všechny tyhle produkty, ať už mají nějaký výrazný obsah živin, jako je, dejme tomu, Primeon, nebo nemají obsah živin, jako je Neosol, Explorer a podobně, ale všechny mají v sobě organické látky, které jsou primárním potravou, primárním zdrojem uhlíku pro spící půdní mikrobiologii, především pro půdní bakterie. Do té doby, než začne fungovat kořen rostlina, tak jak tady
říkal kolega Václav Kurel, rostlina začne si to svoje, ty svoje symbionty v půdě živit energetickými látkami a uhlíkem, který především se odlučuje a je produkován kořeny. Ty jednotlivé produkty nebudu jmenovávat, na to zde není prostor, ani to není účelem. Nicméně spíš bych se zmínil o možnosti využití, takže dneska máme to portfolio docela široké a můžeme si dovolit je pozicionovat tak, aby spotřebitelům, zemědělcům a půdě a rostlinám přinášely co nejvyšší efekt. To znamená, můžeme dělat plošné aplikace nebo zónové aplikace při setí, nebo máme též program, který reaguje na současnou situaci v oblasti průmyslových hnojiv. To znamená, že lze tyhle ty biostimulanty míchat s průmyslovými hnojivy, většinou v poměru 1:1, čímž se snižuje chemická zátěž, snižují se náklady a zvyšuje se účinnost aplikovaných živin. Protože určitě víte, v téhleté republice už je veřejná informace o tom, že, a to je silná parketa Pavla Růžka, využitelnost dusíku kolísá v závislosti na půdním prostředí, půdních podmínkách, vláze, teplotě a tak dále. A může to být od 30-70%, ale kalkuluje se s využitelností okolo 50%. I při těch nízkých dávkách, které dneska se u nás používají, tak potom je ta účinnost, nebo respektive ta ztráta je poloviční, 50%. No a pak máme mikrogranuláty, které to je speciální program pro aplikace spíš jako do budoucna, protože při 20% množství produktu můžeme dosahovat stejný efekt. Naše půdy jsou unavené. Všeobecně 4 produktivní generace zemědělců spotřebovali 50% zásoby uhlíku, který se v půdě kumuloval milion let. Díky chemizaci, industrializaci a díky i lepší genetice, to znamená vyšším výkonům pěstovaných plodin, způsobu hospodaření a všechny tyhle ty aspekty vedly k tomu, že my máme ze 75% náš půdní fond v České republice degradovaný. Těch degradačních faktorů je celá řada. Spousta autorit se předbíhá v tom, kdo je schopen kolik vyčíslit a více. Nicméně tady je příklad z půdních profilů na černozemích na jižní Moravě, kde v té levé části je kontrolní parcela na pozemku, kde vlastně ten humusový horizont byl postupně degradován z nějakých původně 60 cm až na nějakých 30 nebo 40. A to se samozřejmě projevilo jak teda v produkční schopnosti tady těchto půdních bloků a s tím už se souvisí i obsah půdní vody. Toto jsou všechno aspekty nebo vlastnosti, které my sledujeme dlouhodobě. Naše projekty, které sledují tyhle záležitosti, tak jsou 3, 5, dneska máme 7-letý, 8-letý projekty, kde vlastně jsme potom schopni napočítat i ekonomiku námi doporučovaných technologií a systémů, které jsme schopni nabídnout. Černozemní profil se vrátil během 3 let do původního stavu, nebo ten profil po neosolu se vrátil do původního stavu a je tam vidět i lepší rozmístění půdní vláhy. Ve finále ten rozdíl obsahu vody v půdě znamená zhruba 300 000 litrů na hektar. Tohle to je zvýšení retenční schopnosti půdy, což potom rostlinám slouží pro překonání případného přísušku. Pak je tady charakteristika těch půdních biostimulantů a víceméně v oblasti ovlivňování toho, co je předmětem i našich společných aktivit, ať už je to karbonek nebo regenerativní zemědělství, precizní zemědělství a podobně. Je tady jednoznačně vidět zvýšení obsahu uhlíku na těch variantách neosol proti kontrole a ve finále přepočtu i obsah humusu.
Toto je vlastně základem zvýšení produkční schopnosti půdních bloků, protože od toho se odvíjí zlepšení struktury půdy, agregace, stabilita půdních agregátů, zvýšení zasakování vody do půdy, snížení neproduktivního výparu a zvýšení vodní kapacity půdního profilu. Protože pak nepracujeme s těmi povrchovými 20 nebo 30 cm hlíny, ale pracujeme s celým půdním profilem, který může být hluboký 70-80 cm, někdy metr. Když jsme se vnořili do těch půdních vlastností, tak my jsme asi jediná firma tady toho výrobního typu, kde se zabýváme i půdní biologií a řešili jsme měření v rámci bývalých projektů i na obsah uhlíku mikrobiálního, což je opět vidět na těch výsledcích, kdy vlastně na kontrolách jsme dosahovali průměru někde kolem 200 mikrogramů na gram sušiny půdy a tady násobkem vlastně na těch jednotlivých variantách s produktem Neosol jsme dosahovali adekvátního zvýšení, což opět je důkazem toho, nebo příkladem toho, jak fungují biostimulace v půdě. Já jsem v roce 18, když jsem počítal, nebo když jsem psal metodiku pro ministerstvo zemědělství, tak jedním ze zadání už tenkrát bylo, jak snížit chemickou zátěž. Psal jsem o tom, co jsme schopni ovlivnit. Měli jsme za sebou už 10 let zkoušení, porovnávání aplikací, nejdřív to byl PRP Sol, potom Neosol, Explorer a podobně. Jak si můžeme dovolit snížit dávky průmyslových hnojiv v dobách, kdy jich bylo nadbytek a ceny byly velice příznivé, řekl bych vynikající. Vždy jsme byli v těch řešeních drahší, ale když jsme potom konfrontovali na zemědělských podnicích tyhle ty standardní technologie výživy a hnojení rostlin s možností využití půdních biostimulantů, jak jsem řekl, nejdřív to byl PRP Sol, Neosol, posléze Explorer, tak jsme vyhodnotili, především se managementem těch zemědělských podniků, že můžeme, a zde je to vidět v tom zeleném poli, můžeme na 50% snížit dávky dusíku, můžeme dlouhodobě vypustit amofos, draselnou sůl, pokud někdo používal, a výrazně snížit vápnění. V roce 18 tady ten rozdíl byl 3 500 korun. Aktuálně podle cen, které jsem dostal od Ondry v říjnu letošního roku, tak je to téměř 6-násobek. Když půjdeme ještě kousek dál, naše doporučení, nebo náš přístup není produktový. My vám nenabízíme solo produkty, my vám nabízíme řešení. My vám nabízíme řešení, jak zaměstnat vaše peníze s cílem dosažení optimální rentability výroby. Důležitá je ta věc, že až na výjimky, kdy většinou chybu udělal lidský faktor, tak jsme dosahovali dosahujeme stejných nebo vyšších výnosů. A když jsme se vnořili v rámci těch transparentních produktů, podrobně sledovaných až do ekonomiky, tak jestliže vezmeme jako sjednocující kritérium koeficient rentability výroby a kontrolu vezmeme jako 1, tak na těch našich variantách dosahujeme 1,7 až 2,5. Jinými slovy řečeno, každá koruna vložená do té technologie přináší na poli korunu 70 až 2,50. Velice dobře to komunikuje a spolupracuje s metodami precizního zemědělství, velice dobře to podporuje regenerativní zemědělství, koloběh uhlíku v půdě a v přírodě, snížení emisí CO2, protože produktivnější, vitálnější vegetace spotřebuje mnohem více CO2
A co je nesmírně důležité, že o 250 až 300 % se zvyšuje biomasa kořenového systému, což je opět zdroj uhlíku, živin a organických látek pro půdu, pro půdní mikrobiologii a pro vyvážení toho systému půda, rostlina, atmosféra, který jsme kdysi s kolegou Lubošem Marhalým nazvali jako prát. Já si myslím, že to z mé strany stačí. Další dotazy můžou být potom v průběhu diskuze. Takže vážené dámy, vážení pánové, když jsme nedávno hovořili a pak si mailem psali s panem Kurelem, tak jsem se zmínil o efektorech, které jsem sám považoval jako takový pracovní název, jak zvýšit efektivnost stupů. A jemu se tento název líbil a tím tento název i zařadil do mé přednášky zde, takže doufám, že vás v tomhle směru nesklamu a pokusím se nastínit, co vůbec efektory v rostlinné výrobě můžou představovat, protože zatím to není běžně používaný název. Takže když se podíváme na ty efektory, tak je to, tady jsem to napsal dost dlouze, ale když si to jenom shrnu, tak prakticky to jsou buď přírodní nebo syntetické umělé látky, které aktivují nebo inhibují proteosyntetické procesy v půdě a prakticky nám působí na enzymy. Ale nejen to, jsou to i látky nebo postupy, které dávají určitý impuls pro ty procesy, které probíhají, ať už v rostlině nebo v půdě, a které my sledujeme a chceme nějakým způsobem podpořit. Já tyto látky dávám do určitého srovnání třeba s úpravou genetických třeba vazeb v rostlině, včetně GMO a těchto záležitostí, protože tam se snažíme třeba tím génem vyřešit problém sucha, problém ochrany proti některým škodlivým činitelům, ale mě mrzí, že my neumíme využít více a podpořit to, co je v té rostlině, co ona je schopna sama udělat pro to, aby se lépe ubránila třeba těm chorobám, nebo prakticky, čím bychom podpořili její růst i prakticky třeba tu kvalitu, kterou požadujeme. A to je právě cesta, kterou někdy opomíjíme. Vemte si to, je to i u zdraví lidí. Když přijete k doktorovi, tak často odcházíte s nějakým receptem na pilulku, aniž nejdřív zkusíme to, co by ten člověk měl udělat v tom směru, aby sám s změnou, dejme tomu životosprávy, se vypořádal s tím. A to je věc právě i u rostlin, kterou bychom chtěli do budoucna mnohem více propagovat. Takže ty efektory vlastně se více dělí na aktivátory, inhibitory, to je takové známé rozdělení. Já jsem k tomu přidal i stabilizátory, ale co si pod tím představit? Jednak ty aktivátory třeba zvyšují tu aktivitu enzymů v reakcích jim těch katalyzovaných reakcí, které probíhají v těch rostlinách nebo i v půdě. A co jsem sám uvažoval o tom, co bychom tím chtěli zlepšit, je třeba zlepšit a působit na rostliny, aby byly schopny lépe se bránit vůči různým stresům a různým podmínkám nepříznivým. Já můžu uvést konkrétní příklad, když třeba v minulosti jsme řešili problém enzymatický u pšenice, možná, že všichni znáte z minulosti velice dobrou úrodnou odrůdu kubus, a tam měla problémy, že neměla dobrou kvalitu zrna. A když jsme pak zjistili, proč tuto kvalitu nemá, tak ona velice brzo odbourávala enzym nitrát reduktázu a ona neuměla ty nitráty pak redukovat a prakticky vytvářet ty kvalitní bílkoviny. No a tady by byla možnost právě uplatnit ty aktivátory, které by prodloužily účinnost toho enzymu, existuje řada těch možností, aby prakticky jsme zlepšili tuto kvalitu. A to bude možné i u řady jiných odrůd a řešit to,
Protože pak se to řeší složitě, až třeba pekaři to řeší a to my můžeme řešit přímo u té rostliny. Takže tam určitě více těchto záležitostí, ať už je to odolnost proti stresům, zvýšení biologické aktivity půdy pomocí aktivátorů. Že my chceme třeba, jak tady mluvili pan Kurel z začátku, chceme i v regenerativním zemědělství zlepšovat, je to založené na té kvalitě půdy, na průběhu těch mikrobiologických procesů. Víte dobře, že se dodává řada do půdy třeba i inokulovaných látek, které podporují tu biologickou činnost. Ale nikdy je to málo. My potřebujeme k tomu právě ty aktivátory, aby třeba ten azotobakter, který my tam dodáváme v inokulu, měl hodné podmínky pro to, aby jsme podpořili jeho aktivitu, včetně těch enzymů, které pak prakticky v té půdě fungují. Dosud nejvíce známé jsou takzvané inhibitory. A to už na té chemické bázi, já bych byl rád, kdyby jsme více těch inhibitorů používali na té přírodní bázi, ale není to úplně jednoduché. Víte, že inhibitory řeší řada i chemických firm, jsou součástí pesticidů a jsou zde rozdíly právě mezi firmami, jak třeba která účinná látka prochází přes listy do rostliny a jak je ve skutečnosti pak účinná. Ale my zde máme ještě další možnosti, jak zvýšit tu účinnost. Zase uvedu konkrétní příklad, když jsem používal jako takzvaný efektor třeba melasové výpalky a aplikoval jsem je společně, když jsem aplikoval Roundup, tak jsem aplikoval současně v roztoku s melasovými výpalky. A tím, že prakticky ty melasové výpalky mi fungovaly jako lepidlo, jako řada třeba i různých těch humusových preparátů nebo humínových preparátů, tak prakticky to působilo, ty fungicidy často působily déle a fungovaly. A já jsem třeba mohl snížit dávku Roundupu třeba o 20-25% a se stejným účinkem. Ale pak prakticky jsem měl problémy na některých zdrojích vody v postřikové jíše, co měli už sami o sebe vyšší pH, ty výpalky ještě zvyšovaly pH. Takže já pak jsem se nevyhnul třeba použití stabilizátorů jako dalších efektorů, kvůli tomu, že já jsem tam potřeboval udržet určitou optimální hladinu nebo optimální pH té postřikové jichy, aby mi ty pesticidy takto fungovaly. A my to často neřešíme takto. Vemte si, kolik farmářů řeší, že třeba okyselí ten roztok, ale neřeší už, aby to měli pofurovaný ten roztok, aby to zůstalo. A to je právě věc těch stabilizátorů, které v tomto působí. Vemte si stabilizátory, třeba aplikujeme často fosfor do půdy, tady o fosforu už mnohé zaznělo, ale naprosto neúčinně na některých půdách. Třeba na Moravě, kde je vyšší pH, my ho dáváme do půdy, kde je vysoká hodnota pH a účinnost využití toho fosforu je pod 20% toho dodáváno. Ono celkově nikdy skoro nepřesahuje 30% v půdách. Ale snížit to samé třeba na Vysočině, kde je nízké pH, tak ho někdy aplikujeme do různých hloubek půdy a často je tam pH velice nízké. A my si neuvědomujeme, že i když aplikujeme ta hnojiva, takže bychom je měli vždycky aplikovat do půdy, do vrstvy půdy, kde je biologická činnost, protože s tou biologickou činností ta hnojiva většinou fungují. A fungují tady, to už zaznělo, že ty mikroorganismy jsou schopné uvolňovat i ty živiny z půdy, ale částečné dodávání těch živin do půdy asi do budoucna bude nezbytné. Já bych jenom, protože už čas je krátký, takže bych uvedl některé konkrétní příklady. Tady třeba uvádím jeden ty nejznámější efektory, které se používají. Tak v tomto případě třeba použití inhibitorů ureázy. Tady máte srovnání víceleté výsledky s použitím močoviny a močoviny s inhibitorem ureázy, což je hnojivo ureastabil. A využití dusíku, v tomto případě u řepky, do začátku květu toto období je nejdůležitější z hlediska
výnosu i vůbec, jak ta rostlina dál roste a jak se vyvíjí. Takže sami vidíte, jaký je veliký rozdíl. A tady máme obrovské možnosti do budoucna v zvýšení efektivity hnojení. Protože my stále často hnojíme paušálně. Každé toho hnojivo se chová jinak a my s těmi hnojivy často neumíme, my to nerozlišujeme. Vemte si třeba nejběžnější hnojivo ledek amoní s vápencem, tady to máme pod dusičnanem amonym, protože to děláme pomocí izotopů, že značíme ty formy, aby jsme zjistili přesně, kde nám která forma končí, tak nitrát velice rychle působí a naopak amonion působí pomalu. Ale my toto musíme řešit v našich podmínkách. My často přijímáme ze zahraničí úplně z jiných podmínek než doporučení pro různé technologie. A třeba když se pak zeptám, třeba i v rámci precizního zemědělství, kdy se používaly N-testery a N-senzory, já jsem říkal, ale chlapi, tady v těch přísuškových oblastech to nefunguje a nemůže fungovat, protože já mám dlouho to reziduální hnojivo na povrchu půdy. A pak jsem se sám díval, kdy tyhle N-senzory a N-testery vznikaly a oni tam všude už z začátku upozorňují, že to je vhodný do podmínek, kde je více než 600 mm srážek a jsou tam pravidelné srážky. Takže my musíme řadu věcí změnit v rámci i toho precizního zemědělství. My musíme najít třeba proč nám funguje a jak optimalizovat, že ten nitrát nám funguje, ten první sloupeček velice dobře, nejlíp z těch forem dusíku a ta amoná forma nám zůstala na povrchu půdy, kde mimo jiné má nepříznivý vliv na diverzitu půdních mikroorganismů, na rozplavování půdní struktury. Přesto to neřešíme, přesto u řepky první dávka se často dává v dase i na mokrou půdu. A toto, když nezměníme tyto postupy, tak prakticky těžko zlepšíme tu efektivitu i u toho konvenčního zemědělství, kde i tam je to možné. Tady ten další případ uvádím zase z hlediska těch stabilizátorů. Tady sami vidíte, že u těch přípravků mnoho už třeba není, nejsou vhodné, jako jo, které korty, co působí hrozně dlouho, jako jo, když ty tady vemete 63 dní a takové ty dlouhé, ale vidíte výrazný vliv pH, který je na využití. Když si vemete u toho známého, to se dřív používal přípravek Ditane, tak 20 dní při pH 5 a když bylo pH 7, tak už se jenom 17 hodin to fungovalo. A my jsme to neřešili. U některých přípravků to funguje, u některých ne, ale je většina přípravků, když si jmenujete i ten obyčejný, často kritizovaný Roundup, tak prakticky optimální pH 5 z tohoto pohledu. A já jsem hrozně rád, že už teďka firmy, to oni mě ani neposlouchali dřív, když jsem jim říkal, to nevyřešíte tím, že přidáte nějakou kyselinu nebo síra na amoní nebo něco k roztoku, naopak to může někdy způsobit problémy, ale my tam potřebujeme pufr. My tam potřebujeme ne nějaký okyselovač, ale potřebujeme přípravek, který nám stabilizuje pH, sníží to pH a udrží. Ale co se stává běžně? Běžně se stává, že prakticky se ještě do toho, když se stříkají ty pesticidy, přidá třeba 5% roztok močoviny. A tady se podívejte, kde my máme pH. A my tam máme tu účinnost pak velice, velice nízkou. Pak se divíme, že i insekticidy, řada zemědělců mi volá, já stříkal a ono to nezabírá. Ono to nefunguje. Já jim říkám, a měřili jste si pH? A většinou neměřejí. Často i ta voda už má vyšší pH. Takže tady funguje ten efektor tímto způsobem, že mi stabilizuje to pH a zlepšuje vůbec účinnost těch látek, které my dodáváme. A těch příkladů je řada a to spíš třeba můžeme pak probrat v diskuzi. Děkuji za pozornost. Děkujeme. Dobrý den, vážení hosté, dámy a pánové, já vás vítám na diskuzi u kulatého stolu, která tady plynule bude navazovat na soubor přednášek, které jste si před chvíli vyslechli.
A diskuze bude probíhat na téma, jak a čím lze v dnešní době nahradit drahá a nedostatková minerální hnojiva. Na diskuzi máme zhruba hodinku času s tím, že na konci bude prostor pro vaše otázky, pro otázky z publika. Pokud vás tedy něco napadne v průběhu diskuze, já vás požádám, abyste si otázku zapamatovali a neváhali jste na její odpověď zeptat našich diskutujících. Pozvání tedy přijali tito diskutující, dříve přednášející, nemusíme velice představovat, ale přeci jen pro rekapitulaci. Vedle mě sedí pan Pavel Růžek z Výzkumného ústavu rostlinné výroby. Dobrý den. Vedle něj pan Tomáš Brzobohatý z Clever Farm. Vítám také pana Františka Václavíka z Omix Group a nakonec pana Václava Kurala z Carbonigu. Já bych tedy rovnou přešla k první otázce, která tady bude směřovaná na všechny naše diskutující. Já vás požádám, abyste se v krátkosti, ve stručnosti a jasně vyjádřili k problému. A pokud mohu poprosit pana Kurela, aby začal, protože příhodně tedy drží mikrofon v ruce. S ohledem například na klimatickou změnu a zdražování vstupu do zemědělské výroby je zřejmé, že se změnám v českém zemědělství asi určitě nevyhneme. Čím tedy může jednoduše začít každý farmář či zemědělec ve svém podniku? Jak takzvaně může udělat ty první krůčky k tomu, aby se připravil tím novým způsobem přemýšlení třeba již na příští sezónu? Tak já myslím, že zásadní je skutečně vnímat prostředí, ve kterém ten zemědělec hospodaří, aby vnímal svoji půdu, což mnoho z nich skutečně možná dělá, vnímá, že má problém s půdou. A k tomu je ještě potřeba, aby vnímal nějaké nové poznatky, které nám současná věda přináší, nebo i praxe u některých zemědělců, která je vidět, že i při změně hospodaření získávat mnohem jakoby zdravější produkci, hodnotnější produkci. Takže já bych řekl, že v kontextu té klimatické změny je potřeba změny. Je potřeba změny, ta změna je naléhavá, je nutná, je urgentní, protože klimatická změna tady už je, probíhá. My dneska zažíváme různá období sucha, ta sucha budou čím dál častější, čím dál intenzivnější a podobně to bude s přívalovými dešti. A dneska my se bavíme o nutné potravinové soběstačnosti kvůli bojům na Ukrajině, ale ze stejného důvodu musíme se bavit o potravinové soběstačnosti kvůli klimatické krizi. To je problém, který není jenom evropský nebo v tomto regionu Ukrajiny, ale to je problém celosvětový a bude čím dál větší. Dobře, děkuji vám za odpověď a poprosím pana Václavíka, co byste poradil českým farmářům a zemědělcům? První, co bych poradil, je potřeba znát svoje pole. To je velice důležitý aspekt. Dneska to má jednu obrovskou výhodu v tom, že je spousta detekčních metod, ať už pozemních nebo i vesmírných, ale bohužel málo se s tím pracuje. Výsledkem je, že nám roste, protože máme heterogenní půdní bloky, jak co se týká půdních typů, tak i co se týká reliefu krajiny, to už tady říkal krásně pan kolega Brzobohatý. Dá se hodně věcí ovlivnit. A zase jsme zpátky u té půdy a jsme zpátky u organické hmoty v půdě a biologického života v půdě. Tyhle ty aspekty se dají ovlivnit poměrně velmi jednoduše a ani ne tak nákladně. Já teď nebudu mluvit o biostimulacích nebo o našich produktech, ale o tom přístupu, o tom systému. Důležité je zde i, jsou i ty téze regenerativního zemědělství, protože upřímně řečeno, sedlák vždycky byl od přírody líný. A když nemusel, tak nedělal. A dneska je to o tom, že vytloukáme klín klínem. Neutáhneme ten pluh 350-konovým traktorem, no tak si koupíme 600-konový. Když už máme ten 600-konový, no tak si koupíme podrývák. Když už máme ten podrývák, tak sice nebudeme orat, ale od sklizně pšenice do setí řepky to pojezdíme třikrát, protože hold to hebedo stojí na dvoře a je vidět. A majitel nebo manažer se ptá, tak proč jsme to kupovali, když to tady stojí. Ale ať to tam stojí, aspoň to nebude dělat škodu na té půdě. Je to otázka změny myšlení. Když se položí otázka do fóra, a můžeme to zkusit i tady, kdo z vás chce změnu?
Ruky nahoru. Teď. No, kdo chce změnit? A kdo se chce změnit? No, vidíte to. A je to jako všude. Takže asi tolik. Děkuji vám velice za odpověď. A pane Brzobohatý, co byste poradil vy českým farmářům? Já si tady budu souhlasit s předchozími diskutujícími. Myslím si, že je to hodně o tom, jako znát ty podmínky té dané parcely toho půdního bloku, ten farmář hospodaří. A to jako mít to vlastně navnímané, jako sám pocitově nějak obchodit, to prostě cítit. Jo. Máme zapnutý mikrofon? Možná blíž. Je to lepší? Tak. Takže určitě je to poznat tu svoji farmu, ten svůj statek. A to jak na základě toho vnímání vlastně těch obchůzek a toho pozorování vlastníma očima, ale tak do toho zapojit právě ty moderní metody, vlastně jako satelitní snímkování, půdní vzorkování a tak dále, a opravdu vidět, co kde ten daný pozemek opravdu potřebuje. Takže myslím, že to je jako to uvažování. A pak tam vidím jako nějaký krátkodobý horizont, to se může řešit rychle, a pak ten dlouhodobý. A myslím si, že na nějaké ty vyšší ceny hnojiv nebo nedostupnost, které máme jako kvůli plynu a podobně, tak se opravdu dá velmi snížit ty dávky, třeba těch hnojiv a tu spotřebu díky precizní zemědělství. Ale pokud se bavíme o klimatické změně, o to, že prostě budeme mít častěji sucho, že to budou jako extrémní vedra, že to budou extrémní přívalové deště, tak je to určitě o tom precizní zemědělství, ale i ještě o něčem dalším. A je to o tom opravdu, jak hospodařit s tou půdou, jak dosáhnout větší retence vody, prostě jak pracovat s erozí a tak dále. Takže vlastně je to nějaký systematičnější přístup, který nejde změnit ze dne na den, a jako je to dlouhodobý proces, kde je potřeba prostě dělat ty změny nějakým způsobem postupně, tak aby opravdu jako to zemědělství bylo udržitelné, ale zároveň prostě, aby nespadly příliš výnosy a neafektovaly tu ekonomiku podniků. Pane Brzobohatý, já vám velice děkuji za odpověď. Požádám pana Růžka, abyste poradil tady farmářům s prvními krůčky. Takže děkuji. Každá doba něco přináší, něco dobrého a něco špatného. A i z této doby, která pro zemědělce není do těch příštích let příliš příznivá z hlediska nárůstu administrativy, zdražení vstupů, se dá mnohé vytěžit. A měli by z toho vytěžit především ty pozitivně přemýšlející zemědělci a hlavně ty přemýšlející. Jak už tady řekl i Franta Václavík, i se zaváděním nových technologií nelze opomenout pole a chodit na pole. Já vždycky říkám, já v době sezóny chodím každý druhý, třetí den na pole, na pokusy, sleduju a ty rostliny mluví. Kdyby mohla, taky ta půda mluví, ale je to na ní vidět. A my si to často neuvědomujeme. Já už nemůžu najít nějaké kolegy, které by tak rádi chodili na to pole, jako ještě já ze staré školy. A čím dál více těch vědátorů i chce rozhodovat o rostlinné výrobě od stolu, nebo z dronu, nebo z těchto záležitostí. Ale to jsou pouze pomocné věci, často včetně i toho precizního zemědělství, které výrazně a velice pozitivně může doplnit ty základní zkušenosti. Ale třeba učím zemědělce na poli, co jim řeknou aplikační okna. To znamená, že jim doporučuji každý třetí a pátý třeba koleják, aby si vynechali při postřiku různými přípravky, při různých vstupech, a aby si to pak vyhodnotili. A ono to má obrovský školský potenciál z hlediska toho agronoma, že on si všimne to, co si dřív nevšiml. A teď nám nastupuje do toho ta klimatická změna, ona už nastupuje další dobu, a my musíme vážit energetické vstupy kvůli ceně hnojiv, pesticidů a dalších vstupů. A já často nechápu, když vidím, že zemědělci si stěžují na sucho a přitom ztrácí tolik vody zpracováním půdy, tolik vody takovým, dá se říct, někdy až neuváženým způsobem hospodařením, a v tom jsou velké rezervy. Bohužel se to ani tolik neučí na školách, ale ty zemědělci by to měli poznat a zároveň přesně si vyhodnotit vše na své pozemky, ať už slyší od
výzkumníka, pedagoga nebo zástupce firmy, jak co velice dobře funguje, tak si to vyzkoušet a vždycky se zeptat toho dotyčného, kde on ty výsledky, které přednáší často nebo které říká, kde je získal. A často se dozví, že získal úplně v jiných podmínkách, že tam je třeba 800 mm srážek. A pak si toto interpretovat do svých podmínek. Takže tímto i přeju našim zemědělcům úspěšné další roky. Děkuji vám, pánové, velice za odpovědi. Začala bych další otázkou, tentokrát u pana Václavíka, jestli mohu požádat o předání mikrofonu. Jaké je vaše doporučení pro používání minerálních hnojiv v zemědělství v současné době? Přiměřeně. Přiměřeně výši bankovního účtu a výrobním kapacitám a skladovým zásobám výrobců a distributorů. To je asi trochu žert. Už léta jsem veřejně mluvil o tom, že průmyslová hnojiva, tak jak se používala, dá se říct paušálně, nebo podle metodik starých 50-60 let, tak spíše ty půdě a přírodě škodí. Půdě proto, že, tak jak už říkal Pavel Růžek, za určitých okolností přímo likvidují půdní mikrobiologii a rostliny zleniví, tak jak to ukazoval na svých krásných fotkách Václav Kurel. To znamená, že my nejsme žádní světoví šampioni, co se týká výše dávek průmyslových hnojiv. V rámci té kampaně na snížení chemické zátěže v té původní EU 10, nebo respektive takoví ti zemědělští lídři jako Německo, Francie, Benelux, Anglie, tak oni cíleně zvyšovali dávky průmyslových hnojiv. Když mě moji kolegové z Francie poslali doporučení, jak mích a takého, tak tam byly doporučované dávky, běžně používané dávky NPK hnojiv, 4 až 6 metráků na hektar. A říkám, pánové, ale my to tady děláme metrák nebo 2 metráky, tak co ještě bychom mohli redukovat, že jo? Oni věděli, že přijde nařízení z Unie, že se musí redukovat o těch 30%. Ale cíleně 10 roků zvyšovali, aby měli z čeho redukovat. Bohužel naši reprezentanti v Unii, já se nechci vrtat do politiku, ale prostě v Evropské komisi zemědělské jim tleskali, když prezentovali, jak my tady snižujeme dávky průmyslových hnojiv. A pak přišla ta chladná sprcha. Budete redukovat taky. No a ono není z čeho. No dneska to vyřešila tam z velké části ta situace na trhu s hnojivy, kdy ceny z roku na rok narostly 4-násobně a hnojiva nejsou. Moje doporučení, jak říká Pavel Růžek, je potřeba dělat korekturu. Korekturu výživy rostlin. A na to slouží dneska celá řada produktů, včetně biostimulantů, včetně tady těchto různých stimulátorů a efektorů a včetně toho, že se dají dneska dělat průběžně velice rychlé a účinné analýzy obsahu živin v rostlinách. A skutečnost je ta, že dneska se hodně ten trh, nebo vůbec jako ano, trh s těmi průmyslovými hnojivy, otáčí na využití mikroelementu. To jsou opravdu katalyzátory, které stimulují při správném použití rostliny k tomu, aby se podporoval růst a vývoj nadzemních i podzemních orgánů, aby těmito dávkami nebo těmito produkty, které se používají v nízkých dávkách, nebyla rostlina a půda stresována a aby nám ty rostliny nezlenivěly. Protože, jak říká náš kamarád, půdní mikrobiolog Jarda Záhora, nejzákladnějším zdrojem živin je půda sama, respektive její minerální frakce. A pak je tam celý kolotoč a cirkulace organických zbytků a včetně organických zbytků té půdní mikrobiologie, protože víte, nevíte, v půdách může být 400 kilo biomasy půdních mikroorganismů, anebo taky 4 tuny. A teď je otázka, kde se pohybujeme my. A věřte tomu, že když jsme tahle měření absolvovali, tak my se pohybujeme na těch dolních hranicích. A tyhle ty mikroorganismy jsou nejdříve jako živé konzervy a posléze, protože jejich životní cyklus je poměrně krátký,
tak jsou zdrojem živin pro své žijící kolegy, ale taky pro rostliny. A všechny tyhle ty zdroje živin se musí přetočit do půdního roztoku, protože rostlina nemá, nebo kořeny rostlin nemají zuby. Oni prostě ty granule nebo ty organické zbytky nepokoušou. Oni umí jenom pít. A je potřeba hospodařit s půdní vláhou, protože nakrásně můžeme zvyšovat hnojení, ať už přes půdu nebo přes list. Když nebude půdní vláha, nebude to fungovat. Děkuji velice za vyjádření a poprosím pana Brzbohatého, aby odpověděl na otázku z hlediska precizního zemědělství. Pane Rušku, předejte mikrofon, děkuji. Díky. Já myslím, že určitě jako jednou z tou cest je právě zavádět techniky precizního zemědělství a variabilních aplikací dávek. To znamená opravdu zjišťovat, kde, kolik dává smysl toho hnojiva aplikovat a zároveň kdy, kdy kolega zmínil to, že je důležité taky monitorovat vlastně, jaká je vlhkost půdy, že jeden z parametrů, jaké jsou prostě klimatické podmínky, protože opravdu to na tu efektivitu toho hnojení jako má velký dopad. A možná ještě mimo presní zemědělství si myslím, že důležité je také aplikovat více organická hnojiva, protože vždycky je to o těch alternativách, které mám, takže pokud minerální jsou drahá nebo nejsou dostupná, tak prostě více aplikovat organiku. A je to možná i nějaká šance pro ty podniky, které mají živočišnou rostlinnou výrobu, jak vlastně jako víc té živočišné benefitovat při těch klesajících cenách prostě vepřového a podobně, tak vlastně produkuje se hodně kejdy, která jde vlastně nějakým způsobem efektivně využít právě pro to hnojení místo těch minerálních hnojiv a ta farmabag vlastně výrazně může snížit náklady na ty minerální alternativy. Takže asi tak. Děkuji vám, pane Růžku, pokud mohu požádat, jaké je vaše doporučení pro používání minerálních hnojiv v současně těžké době? Takže děkuji. Když jsem to počítal, tak je z tohoto pohledu z určitý pozice pozitivní, že vzhledem k nárůstu cen komodit, tak i to zvýšení těch cen hnojiv bylo stále rentabilní i z hlediska těch dávek dusíku nebo i ostatních živin, které jsme směřovali ve stupech do té rostlinné výroby. Takže zemědělci, pokud by zůstala pšenice na 7 000 a řepka třeba na 15 000 a víc, tak se dokáží vyrovnat i s těmi vyššími vstupy. Ale já bych byl hrozně rád, kdyby mnohem více o tom začali přemýšlet, jestli je to nutné. Většina jich snížila dávky. Zrovna dneska jsem se bavil s několika farmáři a všichni mi to potvrdili, že snížili třeba o 20% hnojení dusíkem a přitom se jim to nějak výrazně neprojevilo na výnosech. A to je správný způsob uvažování. Tady já i rád podpořím z hlediska toho precizní zemědělství, ale zase uvádím, že i precizní zemědělství musíme, aby bylo účinné, změnit některé kroky. A někteří už ty farmáři, ty firmy si to uvědomují. Já jsem nedávno byl na jedné farmě, kde přihnojovali podle precizního zemědělství velice dobře, snažili a přihnojovali třeba draslíkem na základě rozborů půdy, na základě odběru vzorků a měli tam 160 mg na kilo podle Melicha hodnocení. A to už je vyhovující zásoba a oni už zde dávali malou dávku toho hnojiva kvůli tomu, aby se dostali na dobrou zásobu. Když si vezmete 160 mg na kilo, ve skutečnosti znamená přes 600 kg toho draslíku, takzvaného přijatelného na hektar. My potřebujeme opravdu dohnojovat na tak vysoká čísla v půdě, protože já to znám z minulosti, vím, kdy, jak vznikaly tyto tabulky, všechno. Tam v té době byla rostla výnosová křivka a prakticky se říkalo, aby ta čísla, která se dají do tabulek, vydržela delší dobu a odpovídala těm zvyšujícím výnosům. Ale nikdo se nezabýval tím, že ta hnojiva, která ty živiny, které dodáváme do půdy, prakticky kromě toho, že jsou zdrojem výživy pro rostliny, můžou ji škodit té půdě a nepřispívat k jejímu tomu stavu, co třeba tady chceme navodit nějakým způsobem těmi alternativními způsoby hospodaření. Takže tady bych byl rád, kdyby ty zemědělci na to uvažovali, aby si to takto přepočítávali,
a podívali se do historie, kdy se po roku 90 přestalo výrazně hnojit, řada podniků hnojila třeba fosforem a draslíkem minimálně a přesto byla schopna prakticky přežívat nebo i dosahovat poměrně dobré výnosy a bylo dobré, že často i uvažovali o alternativních způsobech, které zavádějí do praxe. Já když si to vemu, když mi někdo řekne, že budu řepku muset maximálně hnojit dusíkem 80 kilama, tak já to dodržím a dosáhnu vysoké výnosy. Ale jak už tady říkal Franta Václavík, já tam pojedu v letním období dvakrát hlubokým zpracováním půdy, jak i přením, a já si 80 kg dusíku minimálně udělám zpracováním půdy. A to je ta věc, kteří ty agronomové někdy úplně si nedávají do souvislostí, že výživu rostlin nelze dělat a hnojení bez zpracování půdy. Nelze dělat bez dalších procesů, které probíhají. A zároveň na závěr ještě, co teda to přineslo i tato špatná doba, je, že zemědělci si začali vážit mnohem více dobrých předplodin, začali si vážit organických a statkových hnojiv mnohem více, protože poznali i jejich cenu, kterou si dříve neuvědomovali a často někteří je doslova ta hnojiva, tato dnes už cená, likvidovali aplikaci na půdu. Děkuji. Děkuji vám za odpověď. Pan Kuril už sedí přichystaný s mikrofonem. Já vás požádám o vaši odpověď z hlediska regenerativního zemědělství a samozřejmě váš názor. Regenerativní zemědělství se snaží hlavně inspirovat v přírodě. Skutečně se by se mělo dívat s respektem na přírodu, na přírodní mechanismy, jak to funguje zde. A příroda nezná přihnojování, příroda nezná orbu. A ty živiny si taky spousta té biomasy někde bere. Vemte si, jak vznikly prérie. Prostě to vzniklo, ty bohaté, mocné půdy, živé, prostě metrovou mocností živé půdy. Jak to vzniklo? Jenom díky přírodním mechanismům. Ten dusík tam nikdo nepřidával. A kde se vzal? Vzal se ve vzduchu. Vzduch, atmosféra, to je, nevím, 70% dusík. A jenom jde o to, ten dusík, který je v té atmosféře, v té pevné trojmocné vazbě, tak ho dostat do půdy, dostat ho tam skrze zase plodiny a všechny ty biologické procesy, které fungují. A v praxi zemědělské to znamená to opravdu mít pěstovat mezi plodiny, pomocné plodiny, které zapojit tam ty správné, které vážou dusík a nejenom ty. Skutečně jde o to, aby ta pest směs mezi plodin byla pestrá, protože každá ten druh v té meziplodinové směsi má svůj význam, mají svůj úlohu. Některé prokoření hluboko, některé dodávají uhlík a některé pomáhají vázat vodu a podobně. Tak i takže dusík by se tam primárně měl dostávat skrze zase rostliny, které ho tam budou ukládat. Potom je potřeba vlastně i ty meziplodiny nechat na půdě nějaké nezapravovat, protože asi ty organické zbytky jsou zdrojem minerálů, fosforu a podobně, že si to všechno neodvážíte. Skutečně se všechno z té půdy odváží, tak i ty minerály, prvky skutečně z toho koloběhu se nějakým způsobem vytrácí, tak je potřeba vlastně, aby do toho koloběhu se stále vraceli, ať už přes ty rostlinné zbytky, případně když to spásá dobytek, tak zase skrze jejich trávící systém, aby se tam dostávaly tyhle ty prvky zpátky. A myslím, že bych zase jenom zdůraznil to, co tady zmínil František Václavík, protože co říkal František Záhora, že půda je už dneska obrovskou zásobárnou minerálů, všech potřebných minerálů. Jenom bylo to, aby byly dostupné kořenům rostlin. A to, aby jim byly dostupné, tak je potřeba, aby tam fungoval ten symbiotický vztah, protože ta rostlina to nemá na talíři vždycky, nebo když jí to dodáme, tak to má na talíři. My chceme, aby se naučila si proto dojít možná do špajzu a možná i do sklepa. Jo, aby nebyla líná, aby tam fungoval ten vztah.
Pánové, já vám děkuji za velice rozumné a jasné odpovědi. Přistupme teda ke třetí otázce, která bude pro i proti. A myslíte si, že je možné získat vysoký výnos plodin bez anorganických hnojiv? Řekněte prosím nějaká pro a jestli jsou i nějaká proti. Začněme tedy u pana Ruška, jestli vás můžu požádat. Záleží hrozně na podmínkách, kde budeme hospodařit. Tady byla třeba jmenovaná ta firma na tom Slovensku. Umím si to představit, dosahovat vysoké výnosy třeba na dlouhodobých naplaveninách, kde už prakticky nacházíme v půdě dostatek těch živin, ale my máme u nás většinu půd, které neodpovídají těmto podmínkám. Takže si myslím, že určitou návratnost těch živin do půdy bude nutné. Bylo tady řečeno, že je obrovská možnost prakticky, co máme ty živiny v půdě, ty využít. Je jich hodně v té organické hmotě. Ale některé věci nám jdou proti sobě. My na jedné straně chceme zvyšovat množství organické hmoty v půdě a s tím, že se nám zvyšuje množství uhlíku v půdě, tak ten uhlík se neukládá sám. Ukládá se spolu s dusíkem a dalšíma živinama. A teďka tam existuje druhý, že my zase na druhé straně chceme ještě, aby těch živin se nám více uvolňovalo. Takže například ekologické zemědělství to řeší tak, když nedodává třeba ten dusík v těch hnojivech, tak ho dodává třeba v těch organických statkových hnojivech nebo intenzivnějším zpracováním půdy. To intenzivnější zpracování půdy, spojené často s orbou a dalšími vstupy agrotechnickými, tak zároveň znamená vyšší emise CO2. A to asi nechce. To ekologické zemědělství to vyřeší tím, že dodává a vrací více těch organických látek v těch organických hnojivech, ale v tom konvenčním toto nemáme. Takže sám na některých půdách vidím, že to bude možné, i když ty výnosy, aby byly úplně stejné, jako když hnojíme, tam jsem trochu v tomhle tom zdrženlivý, těch půd není mnoho, kde by bylo možné toto dosáhnout, ale je to všechno o nějaké době, kdy proběhne ta revitalizace a jinak musíme počítat s tím, že v tom přechodnom období aspoň, nevím, jestli to bude trvalé nebo netrvalé, se budou dosahovat bez těch minerálních hnojiv nižší výnosy, než třeba se dosahují teď. Pane Brzobohatý, požádám vás o odpověď. Myslíte si, že je možné získat vysoký výnos plodin bez anorganických hnojiv? Řekněte prosím nějaká pro a proti. Děkuji. Myslím si, že dlouhodobě možná ano, zase na nějakých pozemcích, záleží na tom konkrétním, na té konkrétní oblasti. A to, jaká je tam ty půdy prostě. Ale asi to nepůjde ze dne na den. To znamená, že nějakým způsobem ta půda musí začít prostě pracovat, musí tam být organismy, které dokáží ty živiny vlastně z toho vzduchu, z té organické hmoty dostat do té půdy a pracovat s nimi. Takže si myslím, že je to, že určitě můžeme velmi snížit množství organických hnojiv, ale musí to jít jako postupně a nějakým způsobem kontrolovaně, aby opravdu ten výnos jako nepadnul ze dne na den. Takže když to tu půdu naučíme v podstatě nějakými těmito zásahy, o kterých se tady bavíme celou dobu, je možné, aby potom ta anorganická hnojiva, abychom je mohli třeba úplně vypustit? A podle toho, co jsem viděl na příklad toho družstvu v Královanech, tak to vypadá, že ano. Já jakoby osobně moc takových podniků neznám, ale myslím si, že jsem k tomu asi otevřený, že to fungovat může. Ale říkám, jako je tam nějaká delší přechodová fáze, kdy se samozřejmě třeba můžu zase ty hnojiva nahradit tou organikou více a ty dávky snižovat postupně a tam, kde to dává smysl a tam, kde třeba je jich potřeba více, tak jako ještě to jako držet a jít nějakou postupnou cestou. Dobře, moc krát děkuji. Pane Václavíku, máte slovo. Chcete zopakovat otázku nebo všechno víte? No zkuste to, já vás poslouchám. Myslíte si, že je možné získat vysoký výnos plodin bez aplikace anorganických hnojiv? Řekněte nějaká pro, nějaká proti. Otázka je, co vlastně chceme. Chceme vůbec ty vysoké výnosy, když 20 nebo 25% produkce vyvezeme
do ve špičkové kvalitě do zemí Evropské unie, kde si z toho krmí svoje daňové poplatníky a nám potom zpátky vozí mouku z toho nekvalitního obilí, které vykoupí, ať už jsou to fuzária, nebo jsou to různé černě a různé houbové choroby. V tému, co už to potom nikdo nevidí, jo? To poznáte až v tom chlebu, když vám zhruba koupíte si chleba v nějakém supermarketu a když ho druhý den nesníte, tak ho můžete vyhodit, protože vám zplesniví. A to není proto, že to je proto, že tam ty plísně jsou už z toho výchozího materiálu. Takže otázka je, chceme vysoké výnosy nebo chceme rentabilní výrobu? To bychom si měli vyřešit. A potom druhá věc je ta, že naše půdy mají určitý výnosový potenciál. Ze tří čtvrtin jsou tady kambi země. Oni mají obrovskou amplitudu. Když bychom vzali starou, dobrou 100-bodovou stupnici, tak je to někde od 30 do 90 bodů. Přeneseno na výnos pšenice je to 3 až 9 tun. Ale ne všechny pozemky v tom stavu, jak jsou schopné dávat 10 tun. A když ano, tak za cenu toho dalšího negativního faktoru intenzifikace, a to je přehnané hnojení a přehnaná chemická ochrana. Možná by bylo lepší, a to je takový ten konsenzus, takový ten, nechci říct návrat k přírodě, ale podpořit ty pozemky tak, aby se mě zvýšil jejich produkční potenciál. A teď je otázka, dokážu to průmyslovýma hnojivama? Evidentně ne, protože kdyby to tak bylo, tak by to nepřestalo po roce 2000 fungovat. A nevymlouvejme se na klimatické změny. S tím musí sedlák počítat, jo? To tady běží tisíce let. Další věc, otázka zní s průmyslovými hnojivy. Já jsem mluvil o těch mikroelementech. Dneska renomovaní výrobci z ekonomických důvodů a v zájmu zachování svých zisků přechází na stopová hnojiva. Většinou pracují s jedním, ze dvěma, maximálně ze třemi mikroelementy v jednom produktu. Adekvátně tomu je vysoká cena, protože se používají dávky ne 200-300 kg, ale 2-3-5 kg na hektar. No ale samozřejmě oni chtějí svoje zisky zachovat, takže tomu odpovídá i nacenění. A to jsou též průmyslová hnojiva. Ale je to menší zlo pro rostliny, pro půdu a pro životní prostředí. Není to samospásné. Já se přiznám, že jsem dělal diplomku na korelacích makro a mikroelementů v době, kdy jsme úspěšně dosahovali 30 tun silážní kukuřice na 10 metrácích NPK a dostávali jsme za to na JZD diplomy. Neprokázaly se žádné korelace, významné, protože bylo přehnojováno. No ale ta překotná chemizace se nám dneska vrací jako obrovský bumerang v tom, že abychom udrželi výnosy, což by nemělo být měřítkem intenzifikace nebo intenzity, tak chceme více chemie, chceme více hnojiv, chceme více pesticidů, máme výkonnější biologické materiály. Ale jak je možné, že řepka, která má výnosový potenciál 10-12 tun po hektaru, v našich podmínkách dává jenom 3. K čemu potom ta chemizace? A tak bychom mohli pokračovat příklad po příkladu. Půda. Dejme do pořádku půdu, což můžeme, umíme, ani to tolik nebolí. Ušetříme a podívejme se na to, má dát i dál. Jednoduché počty. Reálné náklady, v součtu se vším, klidně si tam započítejme nájmy z pozemku, já nevím, všechny možné věci, odpisy. A pak si řekněme reálný výnos krát reálná cena. A jestli se nám to číslo vysvítí červeně, tak je to špatně. Ale může za to člověk, věřte tomu. Ne nedostatek průmyslových hnojiv. Pane Kurile, já vás požádám také odpověď. Děkuji. Tak za mě je ta odpověď určitě ano, obejdeme se bez minerálních hnojiv, ale jak říkal správně pan Brzbolatý, nebude to během jednoho roku. Ta změna není tak rychlá. A i během té přechodové fáze z konvenčního na regenerativní zemědělství dochází k nějakému poklesu výnosu. Ale běžně se uvádí, že po 5 letech se už ta půda dostává do nějakého stabilizovaného stavu,
kdy se dosahuje běžných výnosů a právě s minimální dávkou hnojiv. A v té praxi regenerativní se nejde tou cestou, že by se úplně zastavilo používání minerálních hnojiv ze dne na den, ale dochází k tomu poklesu postupně. Ale jakmile ten stav vyvážený je, tak lze skutečně hnojiva vypustit, případně jenom opravdu selektivně podle případně nějakých výnosových map je aplikovat velice cíleně. A ta zkušenost tady, co jsem uváděl, tak byl jeden příklad ze Slovenska, ale není to pouze tenhle ten příklad, který by existoval na světě, těch příkladů je mnoho. A je to pro různé typy půd, jenom jde o to, aby skutečně ta příroda fungovala tak, jak má. A rozdíl oproti dřívěšku je v tom, že dneska my máme ty technologie přímou setí, máme moderní technologie precizního zemědělství a máme znalosti, poznatky, ačkoliv vlastně víme, že to moc nevíme, tak zase možná víme mnohem víc, než jsme viděli dřív. Děkuji vám velice za odpovědi. Dále zde mám soubor otázek pro každého z vás zvlášť, s ohledem tedy v podstatě na váš obor. Já vás požádám, abyste odpověděli zase stručně a jasně, protože už nás malinko tlačí čas, tak abychom ještě stihli vlastně zodpovědět otázky z publika. Pane Brzobohatý, vás se zeptám jako prvního. O digitalizaci zemědělství se vlastně mluví už delší dobu, není to vlastně žádná v podstatě novinka, jo? Takže řešení byly k dispozici už třeba před 5 lety. Co je největší překážka ze strany zemědělců? Proč třeba nechtějí nebo se bojí využívat tyto nové metody precizního zemědělství? Nebo jestli se vůbec bojí, třeba se nebojí už? Myslím, že to je hodně komplexní otázka. Jako první je precizní zemědělství a vůbec digitalizace toho sektoru, to je druhá věc. Si myslím, že když je dát moc, tak to není úplně vždycky dobře, protože pak ten uživatel jakoby neví, co s nimi dělat, jak je interpretovat a vlastně jako co teda dále. Takže podle mě je to tak, že pokud na nějaké farmě jsou prostě data na 10 různých platformách, prostě od výrobců strojů, od nějaké elektronické agroevidence, těch značek, třeba těch strojů na té farmě je prostě 5, prostě s různými terminály, tak jako opravdu těch dat je moc a ten uživatel se v nich nevyzná, že pak nedělá nic, jinými slovy. Že je jako důležité se snažit jako ty data prostě dostat na jedno místo a být schopen je interpretovat a pak opravdu jakoby dělat ty aplikace podle toho. Já si myslím, že možná důvod, proč třeba se s těma technologiemi digitálně pracuje dneska více, je určitě to, že jakoby je to nějaká nutnost, prostě legislativní, je třeba protože opravdu třeba zavádění variabilních aplikací teďka dává mnohem větší ekonomický smysl, než prostě před těmi 5 lety, kdy ty ceny hnojiv byly někde úplně jinde. Takže já si myslím, jakoby, že tyhle ty tlaky, ty zmiňovali se trošku dotlačí k tomu, aby opravdu s těmi daty pracovali více. Určitě je fajn, když tam jsou nějací poradci, kteří umí vlastně jim pomoci se v datech vyznat, ať už to prostě odkud je získat, kam, jak je interpretovat a co přesně podle nich dělat. Chtěl by někdo z vás reagovat na odpověď pana Brzobohatého? Ne, dobře. Tak jeďme dál. Pane Rušku, jak tedy ovlivní energetická krize výrobu hnojiv ještě do budoucna? Máte nějaké predikce, prostě bude to ještě horší, bude to lepší, nebo jak myslíte, že se situace dále bude vyvíjet na trhu s hnojivy? Ty predikce jsou samozřejmě složité, víte, sami u politiků, jak mění často názory a i odborníci, protože jak to vypadá celkově ve světě, tak je to složité. Určitě ty ceny hnojiv se budou držet delší dobu na vyšší úrovni a říkám, když se to nevrátí úplně zpátky, což se dá předpokládat, tak možná do budoucna z hlediska vůbec ochrany půdy, ochrany krajiny, to nemusí skončit nějakou tragédií v tomhle z hlediska výroby těch hnojiv, ale hnojiva se budou do budoucna i používat, jak jsme to tady diskutovali, když si vezmeme taky třeba návrat fosforu draslíku v určitý míře zpátky do půdy z hlediska trvalé udržitelnosti bude nutné, i když ty zásoby v půdě jsou velké, obrovské, ale když chceme nějak efektivně, uvážlivě hospodařit, tak asi i s tím musíme počítat. Co se týká té ceny, tak tam asi velice těžko nikdo v současné době je schopen přesně říct,
jak to bude. Jenom uvedu některé, co by mohlo změnit, když třeba v arabských zemích počítají, že bude menší poptávka po ropě, tak tu energii chtějí dávat do výroby dusíkatých hnojiv, ale i do fosforečných hnojiv, takže sice se budou fosfor náročněji těžit, ale budou na to zdroje energie, po kterých bude klesat asi do budoucna poptávka. Děkuji vám za odpověď. Pane Václavíku, otázka šitá na míru přímo vám. Které mikroorganismy mají potenciál být použity jako biohnojivo k uspokojení potřeby dusíku v půdě v rámci udržitelného zemědělství? Asi bych měl říct, nerozumím otázce. To není o konkrétních mikroorganismech. A jak už tady bylo řečeno, největším zdrojem dusíku je atmosféra, protože celá řada výrobců, nebo všichni výrobci dusíkatých hnojiv právě s tímhletým zdrojem dusíku pracují. Bohužel k tomu potřebují obrovské množství zemního plynu, energii a toho se odvíjí současná situace na trhu s hnojivy. Pro vaši informaci, ze 100 významných fabrik na výrobu hnojiv v Evropě 70 má odstávku, protože jim došly kvóty na plyn. A to není jenom problém hospodářský, to je problém i politický a sociální, protože každá fabrika, to je tak zhruba 3000 zaměstnanců, nemluvím o návaznostech, a jednoduché počty, že jo? Když to vynásobíte, tak tam vzniká obrovský sociální problém. V půdě, to jsou studie, které přicházejí z nezemědělských kruhů. V půdě je podle německých nebo závěrů těchto studií z Německa 2000 až 10 000 kilo dusíku v různých formách. A teďka je o tom, jak vybalancovat ten systém, protože zemědělství je systém, je to složitý systém. Pracuje se pod otevřeným nebem, nepočítám stáje živočišné výroby nebo velkokapacitní prasečáky. Ale my musíme brát v potaz podmínky klimatické. Teďka budou nastupovat podmínky sociální. Když se tak dívám kolem sebe, tak tady je poměrně hodně mladých obličejů, ale běžně na těch zemědělských schůzích to jsou naši vrstevníci. Teď jsme se bavili s Pavlem Ruškem o tom, že až půjdeme do důchodu, tak co budeme vlastně dělat, ale my asi nepůjdeme, no, tak budeme dělat dál, protože vám chceme být k užitku i do budoucna. Nicméně ty zdroje dusíku se musíme naučit využívat. Každá zelená rostlina přímo nebo nepřímo dokáže využívat dusík ze vzduchu. Krásný příklad můžete vidět sami doma, na polích, na zahrádce, na trávníku, na kytičkách, venku pod širým nebem. Když je sucho, můžete zalévat, takže tam ty rostliny plavou v blátě. Dost často je to kontraproduktivní, protože způsobíte hydromorfii, způsobíte přeplnění buněk vodou, pak přijde vedro, 45 stupňů popolední na slunku a ta voda v těch rostlinných buňkách se uvaří a oni paradoxně začnou vadnout. Ale přijde déšť, v lepším případě s bouřkou, a druhý den se všechno zelená. Proč? Protože se dostal do půdy atmosférický dusík. A tohle to je biotechnologie, která funguje miliardu let. Společně s fotosyntézou a společně s transpiračními a asimilačními prouděními v rostlinách. Je to zase zdůrazním komunikace mezi rostlinou, půdou a atmosférou. Můžeme to pozitivně ovlivnit, k tomu by měly sloužit všechny tady ty efektory, biostimulanty a všechny metody, které nám umožňují správné rozhodování, no a nebo tomu můžeme uškodit. Ale skutečně otázkou je, co vlastně chceme. A jinak, co se týká soběstačnosti v oblasti výroby potravin, přátelé, od roku 36 do roku 2015 tyhle ty malé republice zmizelo nenávratně 800 tisíc hektarů půdy. Beton, asfalt, sídliště, supermarkety, parkoviště. A my si tady hrajeme na nějaké, co budeme dělat s půdou. Denně zábor zemědělské půdy představuje 20 hektarů.
Všechny vyspělé země mají, všechny politické strany ve vyspělých zemích mají ve svém volebním programu snížit zábory půdy o polovinu. U nás od roku 2010 z 10 hektarů je to 20 hektarů v roce 18, takže tudy cesta nevede. Asi těžko budeme v květináčích na těch asfaltových nebo betonových plochách pěstovat plodiny, které budou zdrojem potravin. A když teda, už jsem, abych to zakončil, ještě nějak neviditelná ruka trhu způsobila, že dneska sem vozíme suroviny nebo potraviny z nepůvodní a nikdo neřeší, v jakém jsou stavu, čím to bylo ošetřováno, hnojeno, jaké jsou tam hladiny mykotoxinů, v jakém zdravotním stavu a podobně. Toto je důvod k zamyšlení, ale to asi tady na tom fóru nevyřešíme. Pane Václavík, já vám děkuji za trochu znepokojivou odpověď tedy. Pánové, chcete se vyjádřit ještě k poslední odpovědi pana Václavíka, nebo nemáte nic? Tady tomu to nemáte. Tak pokud můžu ještě pana Růžka. Jenom můžu, že úplně nejde říct, že všechny rostliny jsou schopny ten dusík brát ze vzduchu. O to se snaží třeba teďka v rámci GMO, že jo, těch rostlin, které řada z nás možná ani nechce, že jo, jako. Takže samozřejmě ten potenciál tam je, co nás mrzí, že s poklesem zvířat nám budou chybět ty nejvýznamnější plodiny, které i z hlediska půdní úrodnosti jsou nejpřínosnější, to jsou víceleté pícniny, které prakticky tím, že bude další pokles zvířat, a nejen u nás, celé Evropské unii, kvůli uhlíkové stopě, tak, a myslím čpavku, tak prakticky nám budou chybět jeteloviny a tyto nejdůležitější plodiny. Co se týká těch jiných plodin, které už nemají možnost tou symbiotickou fixací, tak to je nesymbiotická fixace, která může uvolňovat dusík, to je především nejvíc diskutovaný, třeba ten azotobakter, ale prakticky tam jsou omezené možnosti, takže je to celkově složitější problém a komplexnější problém. Děkuji vám všem tedy. Je něco, co zde ještě nezaznělo a mělo zaznít? Můžeme přejít tedy k otázkám z publika? Takže, vážení hosté, já vás tedy požádám o to, abyste položili otázky, kterých je jistě spousta. Přihlásili se a kolegyně paní Volková vám donese mikrofon. Vidím pána vzadu v černém, děkuji vám. Dobrý den, já moc děkuju za hezkou diskuzi i prezentace. Václav Novák, Česká zemědělská univerzita v Praze. Já bych se chtěl zeptat asi pana Brzobohatého, kde vidí možnosti propojení precizního zemědělství s tím regenerativním a jestli je to zejména při té přechodové fázi, anebo jako z nějakého dlouhodobého hlediska. Děkuju. Díky za otázku. A určitě myslím, že v obou, zejména v té přechodové fázi, kdy víceméně cílem je snížit, vlastně při regenerativním zemědělství snížit používání hnojiv, protože ta půda nějakým způsobem, ta vegetace se dokáže tu výživu vlastně nějakým způsobem absorbovat sama, ale je důležité dívat se na to jako opravdu, jaká je třeba zásobenost té půdy těmi makroprvky jako v reálném čase. To znamená třeba dělat půdní rozbory nějakým způsobem častěji, potom ty informace zobrazit třeba v těch mapách a na základě toho dělat variabilní aplikace zásobních hnojiv, že určitě tam vidíme jako velký prostor k tomu, aby se monitorovalo jako jak se třeba zvyšuje obsah organické hmoty v té půdě, těch ostatních elementů a pak podle toho tam třeba jako i dodávat. Zase s tím cílem, aby prostě třeba ten dopad na ten, nebo aby během těch 5 let toho přechodu ten dopad na ten výnos byl jako minimální, aby neklesal prostě a opravdu se snažila, a pokud ten farmář samozřejmě chce, aby se tam ten výnos jakoby udržoval nějaký jako vyšší. Podobně pak třeba i s tím dusíkem vlastně jde to určitě dělat nějakým způsobem variabilně a ty dávky snižovat postupně a tam, kde to dává největší smysl, asi první. A možná potom ohledně té etapy, kdy už vlastně ten přechod nějaký jako je dokončen a třeba není potřeba hnojit vůbec, tak pořád má precizní zemědělství smysl třeba v variabilních aplikací, ve variabilní sadbě.
Jo, opravdu je potřeba studovat, jakoby jak se ta půda na pozemku chová, kde prostě třeba zvýšit výsevek, kde ho snížit, a pořád jakoby je tam docela dost průniků a práce vlastně mezi těma dvěma směrama. Pan Kojel se ještě hlásil. Ještě doplnil, že tam se velmi dobře dá využít precizní zemědělství pro cílenou aplikaci herbicidů. No, že vlastně v regenerativním zemědělství oproti ekologickému zemědělství je možná aplikace prostředků na ochranu rostlin, ale mělo by se právě minimalizovat, aby se neničil život v půdě. A právě cestou toho té minimalizace může být právě precizní zemědělství, což je třeba příklad i toho zemědělského družstva v Krakovanech, které jsem zmiňoval, taky tam právě aplikují cílenou aplikaci herbicidů na plevele. Děkuji za odpověď, bylo to dostačující. Máme nějaké další otázky z publika? Může to být úplný základ, něco, co vás jenom napadlo, proletělo hlavou. Děkuji, pane, za vaši otázku. Už se nese mikrofon. Děkuji. Mé jméno je Petr Koněta, jsem taky ze společnosti KFM, jako pan Brzo Bohatý. Já jsem se chtěl ptát pana Václavíka, jak je tady vlastně zmiňovaná ta souvislost zemního plynu a anorganických hnojiv. Chtěl jsem zeptat, protože moc nevím o vašich produktech, vlastně co je tím základem těch vašich prostředků, jak vlastně jako vznikají, jestli jsou taky závislí na nějakým takovýmhle základním vstupu, nebo jak to funguje? Tak základem těch našich produktů je patentovaná technologie Mineral Inducer Process, zkráceno MIP, to už se tady zažilo za těch 15 let i v kruzích našich zákazníků v České republice, na Slovensku i Maďarsku, ale v celé Evropě. Je to soubor mikro- a makroelementů, přesně definovaných pro daný produkt, pro jeho použití s co maximálním efektem. Jinými slovy řečeno, jiné složení tady těchto komponentů je v Exploreru, jiné v Neosolu, jiné prostě v každém produktu zvlášť. Jiné složení je i v těch listových biostimulantech, které jsou tady na trhu a kterých máme obrovskou řadu, jsou to desítky produktů. Spočívá to v souboru přesně vybraných solí, tady těch mikroelementů a jejich vzájemném poměru, na nosičích, které jsou do pudru vymleté ze zdrojů vápenců a dolomitických vápenců s přídavkem 7 až 20% organických látek, které z části pocházejí ze zpracování zemědělských komodit, jsou to většinou pokrutiny, donedávna to byly slunečnicové pokrutiny z Ukrajiny, dneska jsou to výlisky při zpracování oliv, ale vlastně je to zdroj uhlíku, je to zdroj určitých tmelů, které pak drží ty granule v těch granulátech pohromadě. Rozdíl mezi Olmixem a jinými současnými nebo budoucími výrobci používající mikroelementy je ten, že běžně jiní výrobci zaměstnávají 1, 2, 3, možná 5 produktů nebo 5 mikroprvků v jednom produktu. My jich zaměstnáváme v rámci skupiny Olmix 15, ne všechny jsou v těch produktech vždycky, ale pracujeme s 15 mikroelementy a naše vlastně dceřiná firma Micromix v Anglii tak pracuje s 35 mikroelementy. A právě v tom je to kouzlo těch katalyzátorů a těch stimulátorů, protože rostlina to dostává v porcích, které jsou stravitelné téměř ze 100%. Tudíž je to bezstrátová technologie, bez negativního dopadu na vynaložené prostředky, jinými slovy řečeno. Všechny tyhle ty preparáty jsou konstruované tak, aby podporovaly určité procesy v půdě, v rostlinách, anebo máme taky řadu stimulátorů pro živočišnou výrobu od ošetření podestýlek až přes výživu zvířat až po veterinární preparáty. A Olmix je jeden ze světových šampionů v oblasti využití a zpracování
mořských řas. Jako jediná firma pracujeme se všemi základními druhy mořských řas, to znamená hnědé, zelené i červené. Každé z nich jsou zdrojem určitých specifických látek. Primární určení je celulární voda. Všechno, co je micelární, celulární, kosmetika, děvčata to znají, tak je minimálně pětkrát drahší. To je nejdrahší voda na planetě. Pak jsou to specifické látky, které se používají pro humánní medicínu, pro veterinární medicínu, pro kosmetiku. Pak na dalším místě jsou komponenty do výživy, při výživě kočiček, pejsků, papoušků nebo taky loveckých sokolů v Emirátech a závodních velbloudů. Pak jsou hospodářská zvířata a pak je člověk. A zbytek, který je vlastně čistá hrubá vláknina, tak se doplňují vlastně díky zase obsahu tady těch specifických látek, doplňují se tím naše půdní biostimulanty, takže z toho podílu, o kterém jsem mluvil, to znamená těch 7, respektive 20% organických látek, tak zhruba 1/5 je původem z mořských řas. Stačí tak? Jestli stačí, zeptám se, je nějaká další otázka? Tak, požádám předat mikrofon, děkuji. Děkuji, Ondřej Tuláčka, Agra Group. Moc děkuji za tuhle debatu a chtěl jsem se ptat pana Brzobohatého, jestli jakoby v precizním zemědělství se pracuje třeba i s formami dusíku a jejich stabilizací jakoby pro zefektivnění vlastně hnojení dusíkem. Myslím si, že jakoby variabilně jdu aplikovat různé vstupy a vždycky, jakoby, když to dává smysl, prostě, tak je to možnost. Takže prostě pokud třeba vlastně tyhle ty produkty by se měly aplikovat větší dávce tam, kde je více té biomasy, tak si myslím, že ano. Ale asi můžeme být o tom specifickém produktu, o tom, jak působí a potom rozhodnout, jako, jaká je ta správná strategie. Tak asi. A zároveň si myslím, jako, že v oblasti, vlastně, že to presní zemědělství, třeba využití stabilitních snímků, je tam využití pro ty variabilní dávky, ale zároveň pro to pozorování toho dopadu na tu vegetaci. Jo? To znamená, že prostě pokud se aplikuje třeba nějaký stimulátor nebo nějaký další prvek v nějakém čase, tak my vlastně můžeme vidět po těch 10 dnech nebo vlastně nějakém kratším období, jaký je dopad na tu vegetaci v tom dané zóně a vidět tam ten, dejme tomu třeba přírůstek biomasy, změnu obsahu chlorofilu a tak dále. Takže vlastně to si myslím, že je taky jedna z výhod presního zemědělství, že nemusíte čekat jakoby až na ty sklizeň a na ten dopad na výnos, ale že vlastně máte pod kontrolou to, co tam jako děje, nějak tak průběžně a případně se pak mohou dělat nějaké korekce během toho celého cyklu pěstování. Stačilo takto? Máme ještě nějakou otázku z publika? Tak, ještě máme pána v modrém, potom se ještě přesuneme k pánovi z Agra Group. Dobrý den, moje jméno je Pavel Kratochvíl, sice už důchodce, ale spoluvlastník firmy Agrinova, ale mám takový jiný pohled. Všechno je to o lidech a já se musím zeptat, jestli naše školy zemědělské vychovávají odborníky. Naše generace s Frantou, my jsme končili v těch 80. letech, tak každý rok vycházelo 150 agronomů. Dneska ze Suchdola, z VŠZ, končí tak 5-6 agronomů. Jak vychovávají odborníky střední zemědělské školy? Řada z nich zanikla. A to je i budoucnost tohoto zemědělství. Děkuju. Dobře, padla tam tedy nějaká otázka, nebo to byl spíš názor? Odpoví někdo, chce reagovat někdo pánovi? Já bych možná aspoň reagoval, tak myslím, že nejsme nikdo tady zástupce ČZU, abych vám na to dokázal zodpovědět. Co k tomu můžu dát? Já tam vidím nějaký sekundární efekt právě toho, že se bavíme o vztahu ke krajině, vztahu ke klimatu, že zemědělství má tento své poslání, tento svůj význam i širší, nejenom v produkci, ne, že to není jenom o produkci potravin a mechanickém zpracování půdy a chemickém zpracování půdy, ale že tam tento přesah, který naopak dneska mladou generaci velice oslovuje. Takže já věřím, že se nám podaří tím způsobem nějakým sem přimět mladou generaci, aby se vrátila k hospodaření s půdou na farmy. A já myslím, že je zde určitý zájem mladých, kteří často utíkají ze svých profesí manažerských, kancelářských a utíkají na venkov a
třeba možná úplně mění svůj profesi a vrací se k práci s půdou. Takže já jenom na to budu reagovat, protože jsem ještě před covidem měl vždycky přednášky pro ty končící studenty, co měli jít opravdu do těch zemědělských podniků a třeba na té škole na Soudole, tak tam většinou to bylo nějakých tak 12 až 15 do roka, takže podobné číslo, které tu zaznělo, podobně Mendelu, o něco níž na tom byly Budějovice. Je škoda, že opravdu těch lidí není víc a že ty školy podle toho nejsou nějakým způsobem ovlivňovány finančně, protože tyto lidé, většina jich je naprosto perfektní, že bychom potřebovali do těch podniků, ale jsou to často lidé, kteří končí v těch rodinných farmách a v tělencích, takže je to zapad pámbu, tak to, že ty lidé jsou přínosní, ale my bychom jich potřebovali, jak už tady zaznělo, mnohem více a bylo by to velice prospěšné pro to naše zemědělství. A ty motivace tam jsou určitě, oni velice dobře reagují na nové poznatky. I když tam řeknu řadu věcí, které oni se učili třeba jinak, tak oni jsou schopni pak o tom diskutovat. Potom po přednášce se s nima sejdu, ještě hodinu třeba diskutujem. Takže je opravdu škoda, že to není nějakým způsobem podpořený, motivovaný, kolik těch lidí prakticky takto končí a kde vůbec pak ty lidé pracují. Díky. Já si myslím, že jakoby trend poklesu pracovníků zemědělství jako je globální v Česku a se mu nevyhneme, ale možná to bude pak o té kvalitě versus kvantitě, že opravdu jakoby vychází špičkoví odborníci, a kteří dokáží prostě pracovat s tou technikou, protože technika dokáže velmi zefektivnit vlastně práci na těch podnicích. To znamená, pokud tyhle ti odborníci mají ty data u sebe a mají techniku, která dokáže dělat aplikace na velkých pozemcích, tak vlastně opravdu jako s méně personálem, ale který tomu rozumí, který dokáže data přečíst, má zároveň pracovnický cit, se pořád bude moci jakoby dosáhnout nějakého jako rozumného hospodaření. A myslím si, že pak druhý problém je, že opravdu ten jako nedostatek nebo ty množství absolventů je opravdu jako kritický. Těch 12 za rok, to je opravdu jako velmi málo nějaké udržitelnosti. Pak je to o tom jako říct si, jestli ta profese třeba agronoma v těch velkých zemědělských podnicích je pro ty, dejme tomu studenty, efekty jakoby atraktivní. Jo? Jestli prostě nějaká společenská prestiž toho povolání, jestli je tam odpovídající monetární vyhodnocení, tak jo. A to si myslím, že jsou jako dopady, to jsou prostě věci, které hrají roli při volbě toho povolání. A to, že většina těch absolventů jdou pak do rodinných farm, je prostě proto, že už tomu má nějaký vztah a že ví, že tam jakoby ta práce bude zajímavá, dobrá. A hold asi jako tuhle tu vizi v těch jakoby větších farmách jakoby nevidí dneska. No a je to nějaká práce těch zemědělských podniků, nějaká osvěta, jak to zatraktivnit, protože si myslím, jako já nejsem agronom vlastně v tom sektoru se pohybuju jako relativně krátkou dobu a přijde mi to vlastně jako hrozně zajímavé a prostě má to nějaký pozitivní dopad. A akorát je potřeba to prostě těm lidem víc přiblížit a vytvořit ty podmínky pro ně. Byla odpověď výstižná. Děkujeme tedy za otázku nebo za vyjádření. Já vám, pánové, také moc krát děkuju za to, že jste si na nás udělali čas takhle při úterním odpoledni. Dobře, máme tady ještě poslední otázku tedy z publika, pan z Agra Group. Já jsem chtěl spíš teď směřovat dotaz na regenerativní zemědělství. Jak se vlastně regenerativní zemědělství dívá právě na listové aplikace, buď přírodních stimulantů, anebo třeba i nějakých mikroprvků, anebo třeba i pomocných makroprvků, jako třeba fosfor při nějakých nižších teplotách, nebo takhle, když ta přístupnost fosforu z půdy je nižší. Nebo podporu třeba kořenění a tak dále. Tak regenerativní zemědělství nepočítá s aplikací čehokoliv, není to ten princip, na kterým by to bylo postaveno. Nicméně pokud je to něco, co neškodí tomu půdnímu životu, té půdní mikrobiologii, podpoří to růst rostlin, tak tam jako není žádné ne, že by se to nesmělo používat. Takže já bych řekl, ano, je to možné, není to problém, myslím, že to naopak může být prospěšné, určitě lepší než prostě klasický způsob aplikace minerálních hnojiv.
Tak jo, takže děkuji vám, panové, náš vymezený čas na diskuzi se tedy naplnil. Já velice děkuji diskutujícím za jejich čas, děkuji vám hostům, že jste nás navštívili v Národním zemědělském muzeu v Praze v Malém sále. Doufám, že vám tato diskuze poskytla opravdu nějaké potřebné informace pro vaši praxi, že to nebylo jenom teoretické, ale že z toho možná budete těžit i ve vašem podnikání. Děkuji také všem za příspěvky, vám za pozornost, děkuji iniciativě EIT Food za uskutečnění této debaty a projektu Carbonek za její organizaci. Děkuji všem řečníkům, kteří se dnes zapojili a přijali pozvání do Národního zemědělského muzea v Praze. Teď již z organizačního soudku tady chtěla bych vás ještě pozvat na drobné občerstvení a také na volnou prohlídku Národního zemědělského muzea, která je možná nejdéle do 17 hodin. Pouze vás poprosím, neodnášejte nápoje a občerstvení ze sálu do muzea. Děkuji všem a přeji hezký zbytek dne a zase někdy na viděnou.